Dobrý den, já bych vás všechny chtěla přivítat na dnešní debatě k mediálnímu pokrytí střelby na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy. Chtěla bych poděkovat všem hostům v sále i všem, co se připojili online, za to, že jste dorazili. Jsme za to moc rádi. Ta naše iniciativa Novináři novinářům vznikla vlastně otevřeným dopisem šéfredaktorům, a to bezprostředně po tom, co média o události začala informovat. Jako mladým novinářům, studentům žurnalistiky nám přišlo důležitý vlastně dát najevo nesouhlas s tím, jak tomu některá média přistoupila, a i proto jsme uspořádali tuhle debatu, aby jak odborníci, tak vlastně samotní šéfredaktoři mohli na toto téma diskutovat. Teďka už můžeme přijít asi k prvnímu bloku a proto předám slovo moderátorovi, kterým je dneska Tomáš Zemánek. Dámy a pánové, zde v sále i na našem živém přenosu, ještě jednou dámy a pánové, zde v sále i na našem živém přenosu, přeju vám hezký podvečer. Moc si vážíme toho, že jste všichni přišli, vážíme si vašeho zájmu, který nám jasně indikuje, že vám práce českých médií není lhostejná a chcete společně s námi pracovat na tom, abychom se z nebývalé krizové, tragické situace mohli alespoň nějak ponaučit a abychom jako novináři, jako média, jako redakce mohli svou práci dělat zase o něco lépe. Ve druhé části debaty, která přijde později, se o tématu budu bavit s předními českými novináři, šéfredaktory vybraných redakcí, které tímto také vítám, protože už z většiny sedí v první řadě. Poprosím o potlesk pro ně. Nejprve však dejme slovo odborníkům na problémy přímo spojené s danou problematikou. Jsou to totiž právě oni, kteří mohou nám, novinářům, podat pomocnou ruku v situacích, které pro nás nejsou tak úplně obvyklé, známé a ve kterých někdy můžeme alespoň z části trochu tápat. Proto mi dovolte, abych naše hosty pro první blok debaty představil. A tou první bude soudní znalkyně, forenzní psycholožka a vysokoškolská pedagožka, paní docentka Ludmila Čírtková. Dále k nám zavítal behaviorální patolog a psychoterapeut, který se mimo jiné zabývá psychologií sériových vrahů, pan doktor Andrej Drbohlav. Je tu i psycholog, soudní znalec a vysokoškolský pedagog, který se zaměřuje na psychologii mimořádných událostí a krizového řízení, pan doktor Štěpán Vymětal. Po jeho pravici sedí výkonný ředitel Nadačního fondu nezávislé žurnalistiky a vysokoškolský pedagog, pan doktor David Klimeš. Řadu uzavírá novinář a pro naši debatu především autor diplomové práce o eticky sporných aspektech mediálního pokrytí střelby v ostravské nemocnici z roku 2019, na příkladu ČT24, pan Tomáš Klézl. A začněme samozřejmě slušně u dámy. Paní docentko, vy jste autorkou knihy s názvem Pomoc obětem a svědkům trestných činů, což je teď v skutku aktuální téma. Nasadíme-li ho do naší diskuze, jak se mohou na pomoci svědkům a obětem podílet média? A dělají to podle vás? Dobrý den ještě jednou. Já bych zaprvé řekla, že absolutně klíčovou roli v pomoci obětem trestných činů má nejbližší okolí, to jest rodina a prostě ty širší okruh přátel. To je strašně důležité říct, protože se v praxi setkáváme s tím, že tam, kde tahle podpora chybí, tak se dá strašně těžko vysuplovat. Ten druhý okruh podpory, řeknu to zjednodušeně, představují obvykle odborníci, protože řeknu zhruba 20 až 25% obětí, které evidentně zažily silně traumatizující událost, si obvykle odnáší z různých důvodů dlouhotrvající následky. Znova říkám, jde o oběti extra závažných zločinů, ale to neznamená, že i tyto oběti nemají šanci se i celkem brzy vrátit do života, pakliže třeba tu událost přežijí a pakliže ji přežijí bez zranění. Čili druhé to kolo je odborná pomoc. A teď teda přejdu, nezlobte se, že jsem vás tady odsunula až na třetí místo. Nechci nijak mediální podporu pro oběti trestných činů snižovat.
ale přísluší jí zcela významná role, a to především a právě u takzvaných masových traumat. To jsou traumata, která zasahují větší část společnosti, typicky teda událost, kvůli které jsme se dneska sešli. A mohli bychom tam definovat různé okruhy. Mimochodem právě takové události, a zmíním třeba konkrétně 11. září, atentát ve Spojených státech, tak vlastně odhalili i další dimenze traumatizace, protože zhruba tehdy vznikají i poprvé důkazy, protože traumatizovaní, psychicky traumatizovaní, mohou být nejen přímo zasažené osoby a jejich blízké okolí, ale že se tak může stát i svědkům, to znamená třeba i těm, kteří konzumují nějaké informace právě z médií. Ono se to třeba projevuje tím, že ty lidé jakoby mentálně zřídnou, to znamená koncentrují se na tu událost, těžko se od ní odpoutávají a nemohou se třeba odpoutat ani od zpravodajství. Takže to je fenomén, o kterém mluvím a který se nazývá takzvaná sekundární traumatizace, a dokonce jsou pokusy, aby se dostal i do oficiálních diagnostických kategorií. A takže jak můžete vy pomoct? Právě u těchto masových traumat je strašně důležité, když se fáze šoku nárazu překlopí do druhé etapy, to znamená do etapy solidarity, která se vyznačuje tím, že jsme všichni na jedné lodi, vyjadřujeme podporu obětem, politici činí různé sliby, startuje ohromná pomoc profesionálních i dobrovolnických organizací, tak právě v této fázi mohou média si hrát klíčovou roli a je to pro všechny oběti důležité. Ta jejich klíčová role spočívá v tom, že například poskytují informace o místech pomoci, a současně také o doprovází ceremoniály, které pomáhají celé společnosti tu kupu, ten mix silných emocí, řekla bych, dobrým, užitečným způsobem zpracovat. A ještě bych si dovolila na závěr poslední poznámku, když bych přeskočila do jiných kategorií zločinů, ale neméně závažnějších. Vidíme to i na některých medializovaných kauzách v současnosti, tak já vidím ještě jednu roli médií. Někdy říkám obětem v poradně, jestliže nevidíme už žádné jiné možnosti, aby se nějakým způsobem domohli spravedlivého posouzení svého případu, tak aby ten případ medializovali. Víme, že to je riskantní situace, protože to současně otevírá určité zranitelnosti pro oběť, ale je to také jedna z variant, o které v těch patových situacích s oběťmi mluvíme, a záleží na tom, jak se k tomu postaví. Pane doktore Vymětale, vy jste jako krizový psycholog společně s dalšími autory, včetně tady paní docentky, napsal knihu Novináři a oběti trestných činů, která má médiím posloužit jako takový návod, kuchařka pro interakci s oběťmi a zvládání takových událostí. Když se ohlédnete za posledním měsícem, za jeho událostmi, máte pocit, že čeští novináři vaši knihu četli? Tak děkuju, prosím, pošlete. Jedná se o příručku, kterou právě máte před sebou. Jde o dvě příručky. Jedna se jmenuje Novináři a oběti trestných činů, druhá Novináři a neštěstí 2829. Jsme na tom spolupracovali právě se zástupci médií, čili to není naše práce, to je společná práce i některých, které tady vidí mezi vámi. Ta příručka je ke stažení na webu Ministerstva vnitra, můžete si ji tam stáhnout. Myslím si, že co se týká oblasti péče o sebe a podpory ze strany třeba redakcí, tak tam jsem nezaregistroval nějaký významný posun. Novináři samozřejmě patří mezi ty lidi, kteří jsou v první linii, a když mluvíme s novináři v současné době po střelbě na Filozofické fakultě, tak se jich také ptám, jestli nějaký support sami obdrželi. A spíš tam je odpověď, že ne, a že mají jiné zdroje a podobně. Jo. Takže odkazuji i na to, že se to týká také novinářů. Jako, myslím si, že ta práce je společná na obnově zotavení, zvládání té situace. Není to věc vnitra, není to věc jenom policie, není to věc jenom zdravotnictví, ale vlastně půjde o nějakou obnovu do budoucna, která je komplexnější, a média tam mají zásadní roli.
Co se týká názvu oběť, já se vyhýbám tomuto označení, protože hovořím spíše o lidech, kteří přežili, o studentech, o zemřelých, o pozůstalých, ale vyhýbám se slovu oběť, abych vlastně ty lidi neuváděl do této role. Samozřejmě něco jiného jsou oběti trestných činů a vidíte to i v názvu té příručky, to je právní nazvání. V současné době se podílím na strategii té dlouhodobé podpory, která ovšem není jenom odborná nebo psychosociální, protože my víme, že většina lidí zvládne katastrofu samo nebo s podporou svých blízkých, čili je tam také právní pomoc ve hře, je tam také sociální podpora a další zdroje. Takže myslím si, že jsou některé narrativy, které bychom měli spíše opouštět a nezesilovat. Zamýšlel jsem se nad tím dnešním setkáním, co z konkrétních ponaučení v tuto chvíli vidím ve spolupráci se sdělovacími prostředky. Uvedu tady krátký příběh, konkrétní případ, kdy mě ta dotčená osoba povolila to tady s vámi sdílet. Jedná se o pedagožku, která unikla před střelcem ve čtvrtém patře. Když po nějaké době tlumočila do znakového jazyka na pohřbu, 12. ledna to bylo. V té době už jsem se domníval, že jsou média velmi kultivovaná a že velmi jakoby napomáhají tomu zvládání, ale ona mě řekla informaci, že když přijela z toho pohřbu domů, tak se tam objevilo auto s fotografem, zvonili na ní na dveře, obcházeli sousedy a ptali se sousedů, protože ona neotvírala. Ptali se sousedů, jestli nemají strach, že přijde nějaký napodobitel, jak to víme. A tím, že ona měla nějakou významnou pozici v rámci toho čtvrtého patra a své profese, tak jestli ti sousedi nemají strach z toho, že by byli v ohrožení, že by je tam někdo mohl napadnout třeba. Jo, takže to je konkrétní příklad z 12. ledna, návrat po pohřbu domů té kolegyně, která jinak je velmi odolná a velmi, velmi zvládající tu situaci. Takže jsem tady chtěl uvést příklad, že i když jsem si myslel, že už po tom prvním týdnu vlastně ty informace jdou velmi plynulé a můžeme se domlouvat, tak se mohou objevit i někteří jiní jednotlivci, kteří to mají jinak. Takže spíše na naší straně jako odborníků je i ta osvěta a informování směrem k médiím. A myslím si, nebo podle mé zkušenosti mnohdy se dá mluvit se zástupci sdělovacích prostředků a vítám velmi, velmi ty rozhovory, které jsou třeba s kolegy z takzvaného bulváru, protože tam je velký společenský dosah a dopad. A vím, že, nebo jsem přesvědčený o tom, že ty věci se dají domluvit. Jiný příklad byl s otázkami z jednoho média, které směřovaly velmi k suicidálnímu chování, ať už na straně pachatele, nebo na straně populace, v kontextu těchto událostí, čili jsme si vysvětlili společně, že toto zveřejňování může vést k nárůstu tohoto chování a že zřejmě to médium by nemělo radost, když bych odpověděl na ty otázky tak, jak si to myslím. Takže jsme se zaměřili spíš na to, co lidem pomáhá, co je posouvá, na otázky, které se vztahují k naději a k nějaké spolupráci. Takže jsou tam konkrétní doporučení, která z toho vyplývají a mezi ty doporučení patří také to, že se nezabýváme pachatelem. Jednak bychom se dopouštěli možná stigmatizace lidí v oblasti duševního zdraví, pokud se používají v uvozovkách ty názvy jako šílený střelec, tak to je opravdu jako velmi vedle. Jednak tím vyvinujeme pachatele, protože ho označujeme něčím, za druhého nemůžeme už posoudit a zkoumat. Těch informací je velmi málo k tomu, abychom si dělali tento závěr. Takže a za třetí celkově je lépe se věnovat těm potřebám jednotlivců, rodin, společnosti nebo komunit zasažených tou událostí.
a jak si můžeme vzájemně pomoci a nikoli se zaměřovat na příběhy, které se vztahují k pachateli. To bych tady velmi rád zdůraznil, protože pořád ta označení míváme podobná. Je zajímavé, nebo možná ne tak zajímavé, ale ze strany třeba pozůstalých, to označování je obvykle vrah, oni mluví jako o vrahovi. Spontánně, když komunikují tuto osobu, nemluví jako o střelci, nemluví jako dalšími výrazy, ale mluví jako o vrahovi. A myslím si, že to je v pořádku označovat vraha vrahem a pachatele pachatelem eventuálně. Takže to je jakoby taková drobnost, že na tom jazyce velice závisí a záleží na obraze samozřejmě, na tom, co kdy se pouští, co kdy, v kterých situacích se opakuje. Také jsme registrovali velký dopad na prožívání pozůstalých nebo přeživších nebo zasahujících, když se opakovaly některé záběry třeba ze zásahu policie opakovaně při různých situacích znovu. Takže i toto vlastně nedoporučujeme, abychom prostě eliminovali další rizika. Takže jde jak o to zobrazení, tak o ta slova a jde o to, že také jsem se třeba setkal s tím, že v jednom médiu se objevilo označení elitní psycholog varuje před napodobováním a doba je prohnilá a zlá a nemůžeme se vůbec divit. Pak jsem zjistil, že tento elitní psycholog má vystudovanou veterinu. Takže prosím, jakoby i prověřujme si ty zdroje těch kolegů a zaměřujme se asi na ty, kteří pracují třeba s traumatem. Ne každý psycholog dělá taky stejný typ práce. A ti, kteří pracují s traumatem nebo s hromadným neštěstím a těmito událostmi, tak jako to dovedou možná popsat lépe a nepřehánějí to s tou psychopatologizací. Protože my víme, že 75% lidí, kteří přežili, se zotaví samo. Nějaká menší část může profitovat z odborné podpory. Takže referujme o těch možnostech odborné podpory, to je asi v pořádku, ale řekl bych, ubrat na dramatizaci je také důležité. Pane doktore Drbohlavé, teď tu padl termín napodobitel a byť to bylo z úst nějakého veterináře nebo zkrátka tento člověk, který by k tomu úplně neměl asi nic odborně říkat, tak ten fenomén nějakým způsobem existuje. Vy jste odborníkem mimo jiné na psychologii vrahů a tím pádem máte i dobrou představu o tom, co se může honit hlavou člověku, který třeba nějakou vraždu, nedej bože, plánuje. Jakým způsobem mohou média svým pokrýváním tragické události, jako je masová střelba, ovlivnit takového člověka? Můžou ho nějakým způsobem v jeho plánech podpořit nebo naopak ho nějak odradit? Tak ono je to trošku složitá otázka, ale já si pokusím rozklíčovat. Ono v zásadě ten vliv, než kvůli i impact, které mohou mít média, zejména v té první fázi informování, kdy řada těch informací nemá příliš velkou výpovědní hodnotu, natož pak jakoukoliv spolehlivost. Má v zásadě ten směr toho ovlivnění výrazně širší, než jenom vůči těm, kteří by se v tom mohli zhlédnout. I to ono je potřeba vnímat, že v zásadě tyto informace ovlivňují i všechny ty, kteří jsou v nějaké akutní vlastní rozladě, prožívají si něco obtížného ve svých vlastních životech. U těch, u kterých už se nasčítalo mnoho a mnoho věcí, třeba i v médiích, které je zatěžují každodenním přemýšlením o tom, kam se ubírá jejich život, kam se ubírá doba i společnost. To znamená, tyto informace mají nepochybně dopad na všechny, kteří jsou oslabení, cítí se nějak ohroženi, bojí se a podobně. Stejně tak, jako může mít dopad na některé, kteří se mohou zhlédnout v tom. Nikoliv, že to je jednoduše napodobí, takhle to úplně jednoduše nefunguje u žádného z těch fenoménů, z nichž jeden zmiňujete jako copycat efekt ku příkladu, ale v zásadě je to spíše o tom, že ve chvíli, kdy se dopouštíme přesně toho a navážu na pana kolegu přede mnou, že se snažíme cokoliv zjišťovat o pachateli. Přičemž to mohou být informace, které velmi rychle zjistí novináři od někoho z jeho příbuzných, spolužáků a podobně. Může to velmi rychle nasednout na podobnost v jistém jako příběhu a vývoji někoho jinačího.
taková ta slova, cítil se být ohrožený, byl v obtížném období, nikdo mu nerozuměl, byl šikanovaný, to všechno jsou obraty, které jsou v zásadě velmi vágní. Jsou vágní i ve své definici. Oni totiž jako nabedou definice až s každým jednotlivým příběhem a případem a případně jeho nositelem. Takže ty informace mají tu sílu opravdu jako mnohem, mnohem širší. Nejenom k těm potenciálně nebezpečným jedincům, ale i k těm oslabeným. Všichni tři jste ve svých výpovědích nějakým způsobem zmínili určité pochybné praktiky médií a k médiím se teď na chvíli přesuňme a konkrétně k panu doktoru Klimešovi. Když se bavíme o tom, že média udělala nějaké chyby, tak na ty chyby reaguje i otevřený dopis. Mimochodem máme ho tady, otevřený dopis studentů novinařiny, šéfredaktorům českých médií a médiím samotným. Vy jste se ho rozhodl i podpořit, můžeme si o tom přečíst na vašich webových stránkách. Dokonce jste k tomu napsal i nějaké body, kde se s ním v podstatě nejenom stotožňujete, ale dokonce jste tu myšlenku nějak rozšířil. Když si vzpomenete na 21.12., tak jaký pocit jste z médií měl? Byl jste překvapený nebo pouze zklamaný? A podotýkám samozřejmě, že ne nutně ze všech médií. Děkuji za otázku. Já si začnu tím, že je jasné, že média v jakékoliv krizové situaci mohou selhávat a selhávají v demokratické společnosti. Je to první pokus o zachycení nějaké reality, někde je situace nepřehledná a chyby nevyhnutelně vznikají. Já tady jsem uveden jako teoretik médií, ale před rokem bych byl ještě ten praktik médií a je docela možné, že kdybych zůstal v médiích, tak bych pravděpodobně nyní si vyhodnocoval, jestli jsem postupoval správně. To, co je důležité, si to nějakým způsobem vyhodnotit, aby v nějaké další situaci už ta redakce věděla, jaká je editoriální politika. A tady skutečně asi nikdo si nedokáže ani představit, že něco takového se opakuje, ale obecně můžeme mluvit o tom, jak média pokrývají nějaké extrémní násilí, ať už je to vůči ostatním, nebo třeba případy sebevražd. Vůbec nechci tady zmiňovat třeba nějaké teroristické útoky, prostě to extrémní násilí je širší oblast. Takže média chybují a je to normální, ale je třeba se z toho poučit. Druhá věc, jenom kterou jsem chtěl předeslat, je, že já jsem se ztotožnil s tím dopisem studentů a ta častá výtka byla tak, která média kritizujete? Ukažte na ně. Často se to vůči mě stalo, já jsem udělal chybu, že v jednom ze svých newsletterů jsem přímo citoval docela klíčový text Jirky Kubíka a Jirka Kubík se proti tomu také ohradil a je to těžká debata. Já to vnímám tak, že pokud to přerůstá problém jedné, dvou, tří redakcí, což nepochybně bylo, tak prostě mluvme o všech médií, byť je jasné, že ne všech se to týká. Já to vnímám jako problém té profese a pojďme se o tom bavit. A nerad bych rozlišoval, kdo lépe, kdo hůře, protože samozřejmě ty online média a audiovizuální média byly v té první linii, bylo to nejtěžší a samozřejmě být třeba redaktorem týdeníku, tak ten odstup dává jako neuvěřitelnou příležitost to popsat lépe. Když jste se ptal, jak jsem to vlastně prožíval, tak samozřejmě šok, jsem absolvent FF, nebyl jsem daleko, obvolával jsem blízké, jestli jsou v pořádku, spoustu lidí znám také na fakultě, ale je pravda, že odpoledne, protože člověk jako nejdřív zjistí, že blízcí jsou v pořádku, tak jsem si začal dost nevěřícně dělat screenshoty některých médií a znovu říkám, chápu, že v krizové situaci se dělají chyby, ale pojďme se o tom bavit. Já jsem potom ten další den v té chvíli, kdy vyšel ten dopis, tak jsem napsal pár takových bodů, kdy ani nešlo mě o to ukazovat na to, co je špatně, ale bál jsem se, až se budeme bavit o těch obětích, abychom k tomu nepřistupovali stejně. Myslím, že média se rychle poučily, některé i vlastně zvládly nějakou reflexi, ale stále si myslím, že je o čem se bavit. Jenom když to shrnu, když se dívám na ty body, které jsem psal toho 22.12., tak něco bych samozřejmě formuloval už jinak, ale myslím, že to platí. To první znělo, přestože jde o bezprecedentní hrůzu, média mají vodítka, jak postupovat při informování o předchozích trestných činech. Tam především bylo zjevné, že vůbec nejsou seřízeny ty editoriální politiky, jestli zveřejňovat to jméno, nezveřejňovat to jméno, zveřejňovat fotografii s tou páskou přes oči nebo nezveřejňovat. Co pro mě bylo zajímavé, tak se to třeba dotklo i tištěných médií o den později. Jeden respektovaný deník uvedl plné jméno a naopak třeba jeden bulvár uvedl to skutečně tu zkratku a pásku přes oko, protože
aspoň tak si to vykládá, mají větší zkušenost s těmi krimi zprávami, mají nějak najetou editoriální politiku. Tohle je třeba si vyjasnit. Druhý bod zněl, a tady už si nejsem tak jistý, protože myslím, že i mnohá média zastávají jiný pohled, je absolutně nepřijatelné sdílet fotografie vyděšených studentů bez rozmazání obličeje, nezabránit tak jejich identifikaci, speciálně pokud ještě neskončila ta bezpečnostní akce. Tady chápu, že dojde k chybě, ale je to zase vlastně pro mě od té editoriální politice, co přebíráme, co nepřebíráme. A možná je to i důležité si vyjasnit pro to, co tady říkal kolega, jakým způsobem vlastně přistupujeme k těm obětem, myšleno v tom širším aspektu, to znamená někdo, kdo tam byl, kdo jde dál a kdo ne. Z mého pohledu, jako kdybych byl editor, ale samozřejmě potom je každý generál, tak si myslím, že třeba ty věci typu, že si studenti vyzvedávají věci, nebo že někde něco, já v tom nevidím vlastně zpravodajskou hodnotu. A možná je to i trošku něco, co se vztahuje pak té debatě, co panovala, jestli o vrahovi mluvit nebo vůbec nemluvit. Já si myslím, že určitě mluvit, co se musí pojmenovat, ale když je něco relevantního. Já nevím, jestli tohle padá mezi ty relevantní zprávy a to je potřeba, aby si taky každý vyhodnotil. Ta třetí věc, ta byla asi nejkonfliktnější, spoustu šéfredaktorů mi na to reagovalo a různě, přiznávám. Nejenže nefungují editorské systémy v mnoha médiích, dopis studentů dokládá, že fungují i záměrně špatně. Letitý úpadek editorského patra v redakcích a vytváření novinářských osobností, jejichž texty již prakticky nejsou korigovány, vedou k závažným chybám právě v krizových situacích. To mě spousta lidí rozporovalo a ještě jsem k tomu připojil vlastně nějakou závislost na sociálních sítích a to, co sociální sítě produkují, ale se tím stojím. Často je to vidět, často prozrazuje některé ty texty, to URL, jak vlastně ten titulek zněl na začátku. A pokud je titulek například, nejčastěji se debatuje o tom účtu na Telegramu, doteďka asi, nebo vy možná víte, já nevím, jak to teda přesně je, ale před 10 lety velmi pravděpodobně by ČTK vydalo mě titulek Policie prověřuje údajný účet vraha na Telegramu, něco takového, všichni by to přebrali a tím by to tak skončilo. Jsme v jiné době, ten nátlak na onlineové média, ale nemyslím typově, myslím prostě online referovat třeba u audiovize, je extrémně se změnil. A skutečně titulek, který zní nyní, inspirací útočníka mohly být střelby v Rusku, objevil si účet na Telegramu, původně zněl podle URL, jmenuji se David, chci střílet ve škole, psal útočník na Telegramu, inspirací mu byly střelby v Rusku. Tak to je docela zásadní posun. Pak jsem našel ještě jeden text, ale skutečně není důvod prohledávat všechny média. Je spíš důležité se bavit o tom, jak nastavit tu editoriální politiku, kdy nyní titulek zní takový nevýrazný člověk, kdo je střelec filozofické fakulty, ale URL prozrazuje, že chce zabíjet, psal na Telegramu, kdo je střelec filozofické fakulty. A teď vlastně pro mě ta otázka není, jako jestli chyba ano nebo ne, ale jak nastavit lépe ty editoriální politiky. Skutečně v tom článku původním, dá se to dohledat třeba přes web archiv, je i třeba věc, policie ve čtvrtek odpoledne potvrdila, že David K. je pisatelem kanálu na Telegramu, který vznikl 9. prosince právě pod jeho jménem. Nepotvrdila. Celou dobu ten policejní ředitel, který zná tu svoji komunikaci a ty limity, tak mluvil o tom, že to prošetřují. A tady z mého pohledu, shodou okolností jeden z těch textů je od velmi respektovaného novináře, ale já myslím, že to není primárně chyba, je to primárně chyba těch editoriálních pater, které možná fungují, když je běžný provoz, ale v té krizi je to výrazně složitější. A notabene, pokud ještě některé redakce třeba pracují, já to chápu s nějakým AB testováním, jak některé titulky fungují nebo nefungují, tak se nám to někdy může vymstít. Už jenom rychle skončím. Pátý bod zněl, ten poslední, hodnotící spekulace nejsou zpravodajské informace a speciálně novináři by se jich v krizových okamžicích měli vyvarovat. Dále tady mám něco o honbách za kliky. To jsou dvě věci vlastně, nyní bych to už rozděloval. Jedna věc je ta honba za kliky, skutečně některá média třeba vypnula reklamu okolo těch textů, což si myslím, že je
jenom dobře. Na druhou stranu, jestli si někdo vzpomene, tak bylo v nabídce video kameramana, který tu střelbu měl, někdo to koupil, nebo někdo si to vzal, někdo ne, ale podle mě naprosto nepřijatelný, abychom měli titulek video Střílej po mně kameramen natočil téměř celý útok z Prahy, v centru Prahy, a pod tím byl paywall a dovětek celý článek jen pro členy premium a nabídka 45% slevy. To si myslím, že je už moc, a pokud aspoň na tom se shodneme, tak jsem spokojený. Zároveň je tady spousta dalších věcí, o kterých pak se tady budou bavit šéfredaktoři, a zajímají mě jejich názory, kdy, navážu na to, co říkal kolega, ještě dlouho potom jsou nějaké situace, které můžeme vidět různě, a pro mě je tam třeba složitá ta vlna nenávisti, která pořád jede. Já jsem se koukal, že doteďka policie prošetřila asi 220 nějakých činů, které jsou výhrušky, hrozby. Často to je vůči té fakultě taky. A tam je možná trošku rozdíl vůči tomu Brodu a Ostravě, to je vaše doména, to popíšete. A nevím, jestli média někdy nemůžou být zdrženlivější právě v tom opakování těch záběrů, jestli je to nutné, jestli je tam nová zpravodajská hodnota. A našel jsem jeden titulek, který jsem opravdu nepochopil. Filozofická fakulta nařídila psychoterapii a zakázala výstupy v médiích. Už v prvním odstavci se dočteme, že doporučuje, nabízí podporu. A zase, když se podíváme do URL, tak to zní: nedávejte rozhovory, média doporučuje Filozofická fakulta zaměstnanci. Tak to je takový ten pracovní URL, co si tam dá ten tvůrce, ale je vidět, že asi nemyslel, že by to muselo být až takto vyhraněné. Poslední věc, kterou jsem chtěl říct, že mě samotného, je to jako neopakovatelná tragédie a chápu, že pro spoustu médií to bylo těžké, a znovu říkám, ty chyby si dělají, a kdyby to bylo před rokem, tak ty chyby dělám i já, protože bych byl v těch médiích. Ale myslím, že se znovu ukázalo, jak nutně potřebuje něco, čemu říkám pracovně, nějaká mediální komora, kde se potkají třeba šéfredaktoři nebo vydavatelé a neshodnou se na všem, ale třeba to, že budou se videa, pokud vůbec, dávat za paywall a vydělávat na tom, že je to nepřijatelné. Není vlastně ta platforma, kde si to vyjasnit. Dostal jsem se do spousty diskuzí s šéfredaktory, které nebyly moc příjemné, ale je to možná právě proto, že tady chybí nějaká respektovaná platforma, a i vím od vydavatelů, protože jsem teď trošku v jiné pozici, že sami neví, co s tím. Ty redaktoři samozřejmě, je jim nepříjemné, že by se měli bavit o nějakých svých proviněních, ale zároveň je to důležité, aby se to posunulo vpřed, a některé ty redakční rady a rady pro nezávislost, tak je to pro ně samozřejmě těžké, aby dovnitř toho média toto říkali. Tak to je můj poslední bod, že kdyby vznikla platforma, kde v nějakém přijatelném čase se uměřeně o tom hovoří, tak myslím, že by nám to prospělo i do spoustě dalších situací, které nemusí být tak tragické a smutné jako ta, o které se nyní bavíme. Pan doktor Klimeš zmínil i téma, jak by o tragické události pravděpodobně informovala média před nějakými lety, že se situace možná trochu bulvarizuje, mění se tímto směrem. Pokud vás teda neberu špatně za slovo, klidně to nějak ještě doupřesněte. Ale věřím, že si asi rozumíme, že média zkrátka si dovolí něco, co by možná dříve formulačně. Jenom krátký dovětek. Bulvarizuje, to je zajímavé, protože já si pod bulvarizací představuju to, co třeba, já nevím, dělá Blesk a další, ale zrovna v této situaci se ukázalo, že ano, oni jdou třeba na hranu, jdou před ty domy, kam by ty serióznější média třeba nešly. To je asi třeba ta bulvarizace, ptají se na věci, na které se neptají, jsou možná trošku dotěrnější, ale co se týče té editoriální politiky, tak docela přesně vědí, co chtějí a kde se chtějí zastavit. A já mám ten problém, že v té situaci se ukázalo, že mnoha redakcí vlastně nikdo úplně přesně neví, co ještě ano a co ne, a není to ani o tom, jestli je to seriózní médium nebo bulvární médium. Tak to jenom drobno za mě, díky. Děkuji za to upřesnění. V každém případě jsem teda chtěl přejít k tématu, kdy nějakým způsobem můžeme porovnat, jak se média chovala třeba před lety, a máme tady pana Klézla, který se věnoval ve své diplomové práci nedávné, respektive 4 roky staré střelbě v ostravské nemocnici, konkrétně tomu, jak toto téma pokrývala ČT24. Samozřejmě v tuhle chvíli vůbec nechceme
kritizovat, protože mezi diskutujícími teď nemáme zástupce České televize a nechceme ani srovnávat s jinými médii, nicméně jsou to dvě masové střelby s nějakým odstupem. Věnoval jste se tomu pod dohledem vedoucího práce pana Václava Moravce, který se na Fakultě sociálních věd věnuje novinářské etice. K jakým závěrům byste došel, když vás poprosím, abyste úplně stručně srovnal, jakým způsobem třeba Česká televize postupovala v pokrývání dvou masových střeleb? Kde byly nějaké základní rozdíly? Já bych to nejdřív možná trošku uvedl, tu diplomovou práci, jak ona byla vlastně strukturovaná. Protože samozřejmě mě nepřisuzuje nic hodnotit to za sebe. Já jsem si vzal na pomoc zahraniční literaturu, protože tu samou otázku, jakou si pokládáme my a spoustu těch otázek nebo těch různých závěrů, které tady už předřečníci řekli, se už vlastně léta pokládají experti v Americe a média v Americe i v ostatních zemích samozřejmě, ale v USA zejména, protože samozřejmě tam USA je zemí, kde se těchto útoků děje zřejmě nejvíc, myslím, že to tak opravdu je. A já jsem tedy vycházel z té zahraniční literatury, která se zabývá zejména tou otázkou, nebo ta literatura, ze které jsem vycházel, se zabývá zejména tou otázkou, co tedy média mohou udělat pro to, aby nepřispívala k těm dalším střelbám, aby nemotivovala ty napodobitele, aby tedy nevytvářela nějaké možné další pachatele tím, že jim třeba dá to, co chtějí, což může být třeba sláva, protože jí dostanou, když bude všude jejich fotografie a další věci, protože to tady autoři to zkoumali a zjistili, že opravdu spousta těch střelců je motivovaných třeba tím, že uvidí někde ten svůj obrázek a tak. To už tady o tom bylo krátce řečeno. A tedy vybral jsem si pár takových základních ukazatelů nebo takových základních veličin, kterými jsem pak měřil to vysílání. A tehdy jsem se tady zaměřil na ČT24, protože mi přišlo, že u veřejného právního média je třeba začít a prvně musím říct, že kdybych se zaměřil na jiná média, třeba na online média a tak podobně, tak bych těch v uvozovkách prohřešků určitě našel o mnoho víc, protože ten závěr byl takový, že ačkoliv ČT24 možná porušila některé ty zásady, které nastínili ti zahraniční experti, tak pořád se tomu věnovala poměrně citlivě, zejména tedy třeba ve slovníku těch jednotlivých moderátorů, v tom celkovém přístupu a v tom, co zkoumala, co ne, a také v tom, že třeba to jméno střelce a tak podobně nepadlo příliš často. Každopádně bych jenom možná krátce uvedl, jaké ty tedy konkrétní věci jsem zkoumal, nebo jaké je třeba si zkoumat, protože už tady padly, ale možná bych je ještě trošku ukotvil v té zahraniční literatuře. Protože my tady možná i ten dopis studentů žurnalistiky operoval trošku s tím, že média nemají dělat tohle a nemají dělat tohle, ale chtěl bych upozornit, že ani v té zahraniční literatuře nebo u těch zahraničních expertů není úplně shoda na tom, o čem informovat a o čem ne, co ukazovat a co ne. To není jenom, že ta shoda není mezi těmi médii, ale ani sami ti experti vlastně úplně se v tom neshodují. Takže co se objevuje třeba opakovaně, tak to je opravdu to fotostřelce a jméno střelce. To, na tom se shodnou téměř všichni, že to není třeba používat, že to nemá moc vypovídající hodnotu, jenom to může třeba motivovat další lidi, ale na tom se tedy shodnou téměř všichni, ale i tak se najdou třeba lidé, kteří i to by zveřejňovali za nějakých určitých okolností. Ale pak jsou tady věci, které jsem tady měřil a které už jdou hodně dál. Je to něco, co tady třeba ani zatím nepadlo v té diskuzi, a to je celkový rozsah toho zpravodajství. Třeba jen tam naznačeno, že by se tomu vůbec nemělo věnovat tolik, jak se tomu věnuje. Že by se neměly používat věci jako žluté lišty, třeba v ČT24, jako breaking news, protože to může nějakým způsobem zvýšit tu atraktivitu té události, že to může vypadat nějak jako dynamicky, nějak zábavně. A těch věcí je tady víc, ale k čemu jsem se chtěl dostat, tak to je to, že
tady tyto věci, které jsem měřil, tak pořád vycházejí z nějaké literatury třeba v Americe a pro ně je to hodně jiné, protože těch věcí se tam děje daleko více. A u nás jde stále o velmi mimořádnou událost. Jde o mimořádnou událost, u které musíme trochu počítat, že bude docházet nějakým způsobem v těch médiích k nějakým třeba selháním nebo k tomu k nějakým zkratkovitým rychlým řešením. A to už tady právě říkal pan Klimeš, že proto se zdráhám vlastně hodnotit, jak třeba teď postupovala ČT24, jestli se v něčem zlepšila a v něčem ne, protože rozumím, že stále jde o velmi mimořádnou událost, že to muselo být velmi těžké. Ale pokud můžu říct třeba jednu věc, tak to je, že jednu konkrétní věc, tak to je, že při té minulé události bylo to, že tam byla zveřejněna v té Ostravě, tam byla zveřejněna fotografie toho střelce z jeho průkazu, protože po něm policie pátrala poměrně dlouho. A ta fotografie se ukazovala v tom vysílání ještě v době, kdy po něm pátrali, protože to bylo důležité zveřejnit. A pak jakmile byl dopaden, tak pak ta Česká televize stála před otázkou, jestli tu fotografii vlastně užívat i nadále, nebo jestli s tím přestat. Což teď, když se to stalo, tak ta fotografie toho střelce se tam neobjevovala už dál ve vysílání, ale v tomto případě to ČT24 používala dál. Takže tady možná došlo k nějaké editoriální změně nebo něčemu takovému. Musím říct, že jsem to ani nesledoval jsem to takovým detailním způsobem jako toto, tak ani moc nevím, možná se tam třeba někdy objevila. Ale je třeba i posuzovat, že šlo o jiné události, takže to srovnání samozřejmě je, možná tam nějakému poučení došlo, ale nevím. Kdyby se to třeba stalo znova, tak by to třeba dopadlo stejně. Hovoříme o tom, jak se média vyvíjejí, jak se učí novým věcem, že třeba v Americe s těmito problémy mají média samozřejmě větší zkušenosti, zatímco u nás je to stále, díky bohu, z tohoto pohledu novinka. Z vašich osobních pohledů, jakým směrem by se teď média na základě třeba této události mohla posouvat dál? Co konkrétního by mohla změnit? V čem konkrétním by se mohla zlepšit? Tak děkuju, já na to hned navážu, protože ta událost neskončila, svým způsobem pokračuje. My opouštíme tu akutní fázi po neštěstí z hlediska třeba psychosociálních potřeb těch lidí, z hlediska komunikace, přecházíme do střednědobé fáze. Doposud to řídí, do konce ledna to řídí interventi policie, řekněme ty pomoci a tak dále. Teď to přebírá univerzita. Další 3 měsíce bude střednědobá fáze i toho reportování těch potřeb, těch důležitých narrativů. A pak budeme přecházet do dlouhodobé fáze, která v sobě má mít taky prvek růstu, prvek zodolnění, narrativy v tomto směru. Takže jako myslím si, že tam jsou úkoly do budoucna a i pro tuto chvíli. Tady jsme teprve na začátku. A co asi nezaznělo, vlastně je tam i to, ten prvotní moment, jo, kdy mohlo dojít ke zvýšení rizika třeba smrti dalších lidí tím, že se online jako ten zásah, respektive ta situace promítala. První, kdo mě informoval, bylo teda ČT24, musím říct, když mi volali, že pravděpodobně se střílí na Palachově náměstí a že nemají další informace, ať jsem ve spojení. Takže média mají exkluzivní informace, rychlé informace, sdílejí je, ale samozřejmě tam vnímám to bezpečnostní riziko také, které mohlo s tím souvislet. Když si vzpomenete na útok na Beslanskou školu v Rusku, tak tam docházelo k zadržování rukojmích samozřejmě dlouhou dobu a pachatelé sledovali televizní vysílání a podle toho se také chovali. Takže pozor i na tu počáteční fázi, ale za mě určitě hraje roli právě ta vyhlídka dlouhodobá. Už nejsme v té chvíli, kdy vlastně jsme jako byli ve fázi reakce, už jsme ve fázi přípravy na další kroky a na tu dlouhodobou jako vizi posilování odolnosti, zvládání lidí, posilování struktur, zlepšování mezilidských vztahů, zlepšování v oblasti třeba péče o duševní zdraví a tyto další úkoly nás čekají. Takže já myslím, že jako prostě jsme v běhu a bude to pokračovat. Kdo dál?
Děkuji za otázku. Já bych na to řekla svůj úhel pohledu. Co mají média dělat? Zaprvé si myslím, že média si budou dělat svou práci po svém. Já tím chci říct, že ta fázovitost takovýchto tragických událostí dle výzkumu, možná, že jste na ně taky narazil, označuje po fázi solidarity další etapu, které se říká z pohledu obětí katastrofa po katastrofě. Tím chci říct, že společnost přejde na jiná témata. Média samozřejmě budou informovat aktuálně. A právě v téhle době dochází k objevení se dalších potíží u obětí. Například jsou zklamány z rozporu mezi sliby a fakty. Takže řeší existenční problémy, sociální problémy a podobně v době, kdy už společnost se prostě naladila na jiné téma. Takže určitě pro nás, tady teď myslím pro ty, kteří jsou angažováni v poskytování pomoci obětem, platí ta informace pozor, střednědobá intervence. Mnohé oběti si totiž už nespojují ty své aktuální potíže s tím, co se děje. Takže já bych byla za sebe ráda, kdyby média respektovala úplně ty základní věci. Možná ještě teda řeknu svůj úhel pohledu. Ta první fáze se jmenuje šok a úplně přesně to bylo vidět i na redaktorech ve studiích. Ten šok se totiž projevuje fascinací. Fascinací násilím. A říkám to z toho úhlu pohledu, že to je jedna z věcí, která obětem vadí. Takže já jsem byla od 22. v kontaktu přímém se zasaženými osobami a zmíním jenom jednu repliku. Matka běží na místo, protože se také dozvídá o tom, co se děje z médií na místo, teda činu stojí tam, kde může. A den poté má v hlavě to, co viděla, a to byli novináři, kteří pokřikovali na blízké policisty a pokřikovali dotazy pouze na pachatele. A ona říká, ani do toho pili kafe, ještě se smáli. Takže když se ptáme, co zlepšit, tak jde nejen o to, co se vytiskne nebo co bude někde v mediální prezentaci, ale abychom se zlepšili v přímém kontaktu i s oběťmi. Ta jedna z pozůstalých matek říkala, že třeba by uvítali nějaké informace o tom, kam se jako rodiče, kteří hledají své děti, kam by se mohli jako obrátit a že možná i v tom by mohli novináři pomoct. Nejsem si tím jistá, to už jsou potom takové fantazie, ale určitě si uvědomit, že na místě je možná i někdo, kdo je teďka ve velmi těžké situaci a že bych se tedy měla chovat s respektem už v tom okamžiku nula. Takže pozor na fascinaci a znova říkám, já jsem teda si jenom na chvilku pustila 24, taky jsem byla atakována spoustou žádostí, odmítla jsem prostě a to, co jsem viděla, byla ta fascinace, pozor, to bolí oběti taky. Asi neodpustím ještě. Jsem přemýšlel taky, co dělala média dobře, nebo zástupci médií, spíš bych řekl, jo, média je masa, že jo, jako psychologové jsou masa, takže jako zástupci médií. Například vnímal jsem po těch prvních několika dnech a té kritice, která šla teda z řad studentů, to bylo první dobře za mě, jo, že studenti žurnalistiky se ozvali a že to zvedli. Tě mnoho očistili z mého pohledu jako uživatele. Prostě byl tam slyšen tento hlas, to si myslím, že bylo důležité. Vnímal jsem jako velmi rychlou kultivaci toho, co jde, co se reportuje. Prostě velmi rychle se to velmi zlepšilo. Nesledoval jsem ty média moc, ale vnímal jsem tam tuhle změnu. A další pozitivum bych uvedl třeba příklad, když v neděli bylo po otevření fakulty, měsíc po události. Důležitá věc pro ty zúčastněné, kdy se udělalo setkání s novináři. Na začátku, hodinu před tou akcí vevnitř v budově v přízemí, domluvili se vlastně pravidla, požádali jsme, že to bude spíše soukromá akce, požádali jsme, aby se nezabírali obličeje zblízka, požádali jsme, aby pak jako respektovali média to, že to je vlastně jako soukromá, v uvozovkách soukromá akce a nevšiml jsem si tam, že by tam byly kamery, že by někdo to jakoby narušoval nebo někoho odchytával. Takže za mě tohle to proběhlo jako velmi dobře, nevím, prostě se to povedlo, tady ta chvíle. Jestli můžu ještě,
Já v tom úvodním vstupu jsem poukázal na některé chyby, nebo z mého pohledu, že jsou to chyby, ale potřeba také říct, že v tom média zdaleka nejsou sami. Myslím si, že nás čeká ještě také debata o komunikaci policie. Teď je hodně zaměřena pozornost na to, jestli postupovali správně nebo ne. To není moje, to absolutně tomu nerozumím. Ale ta komunikace, myslím, že třeba to význačné bylo, že rychle přešli na Twitter, informovali Twitterem. Tam je pro mě velký ten rozdíl, který jsem především nyní vnímal mezi politikou a institucemi, aby se to nemíchalo. Politická komunikace, institucionální komunikace, tady to vidíme trošku z jiného úhlu pohledu. Pokud někdo chce zvýšit engagement svých profilů na sociálních sítích, té instituce, nějakým humorným stylem, dalšími věcmi, tak nemůže být pak překvapen, že třeba v určitých krizových chvílích nemá tu potřebnou legitimitu, statut. Možná má ten dosah, to ano, ten si zvýšil, ale nemá tu důvěryhodnost, kterou automaticky potřebujeme. Speciálně to pak, a je to důležité, protože iluzorní si myslet, že najednou, když ministr vnitra vystoupí ze svých haha videí a zrovna neřeší, co mu kdo říká v Karviné, a najednou bude všemi respektován na tom Twitteru. To je špatné audience expectation. Tohle nemůže nikdy fungovat. Takže tady si myslím, že určitě bezpečnostní sbory mají nějaké věci si také co k řešení, a to je důležité pro média, aby věděli, co, kdy, kde přebírat. Tohle myslím, že ještě můžeme pak řešit v té chvíli, kdy se bavíme, co, kdy, kdo zveřejnil, a vlastně mnoho médií vůbec nerozumělo tomu konceptu, že my ještě hledáme, jestli tady není nějaký jeho spolupachatel, proto to nemůžete zveřejňovat, proto vycházejí ty rukojmí s těmi rukami nad hlavou, věci, které já sám jako do té doby jsem nevěděl vůbec. Ale tady určitě není jenom chyba médií, ale i chyba těch institucionálních komunikací, těch bezpečnostních složek. A pak ještě chci připojit jednu věc, aby jsem znovu doložil, že v tom nejsou média sama, ale v tom celá společnost, tak si myslím, že pokud zazněly z nějakých politických pater zcela nepřijatelné výroky, speciálně teď mám na mysli pana poslance Jiřího Kobzu, který psal o špičkovém produktu inkluzivního a progresivního školství, tak tam si myslím, že je nutné reflektovat i to také, co legitimizuje, byť nebo co by mohl legitimizovat. A doufám, že to nějak ve společnosti si vyjasníme, že tohle na té politické úrovni někdo, kdo má zákonodárnou moc, nebo dokonce by mohl mít třeba exekutivní, je naprosto nepřijatelné. Takže ano, média pochybily v mnoha věcech, jako v každé krizové situaci, ale nejsou v tom sama, a já zdůrazňuji tu odpovědnost politiků, a zdůrazňuji tu smysluplnost, rychlost a předvídatelnost té institucionální komunikace, protože ty média jsou závislé nad tím, co řekne ten policista, co řekne nějaký ten bezpečnostní sbor. To, že se organizuje tiskovka, že primátor říká, že se zřizuje nová telefonní linka, teď ji uvádí, to je prostě pozdě. Tam ta předvídatelnost prostě chybí. Já bych tady ještě navázal s tím, co... nebo s jednou poznámkou, o které se snad pak dozvíme více v té debatě šéfredaktorů, a to je to, že v těch anglosaských státech třeba některé redakce na tyto události reagovaly tak, že vyloženě si stanovili nějaké vnitřní redakční pravidla, se kterými seznámili své redaktory a zvláště editory, na kterých to hlavně stojí tady to, jak o těchto událostech referovat. Sami si třeba vyhodnotili, jak daleko vlastně dojdou s tou opatrností, řekněme, při referování o tady těch událostech a co třeba dělat a co ne. Už je to několik let, co třeba Anderson Cooper, známý moderátor, řekl, že prostě nebude jmenovat ty střelce, nebude je ani ukazovat a tak. A není jediný, tento přístup zaujalo hodně redaktorů a hodně médií. A jsem zvědavý třeba, jestli se dozvíme, jestli v příštích minutách nebo v té další, v tom dalším sledu, jestli třeba i naši šéfredaktoři něco takového zvažují. Na to s dovolením trošku navážu. Ona se ta vaše otázka možná ztratila jako v prachu na té cestě teďka, jak zaznívalo jako mnoho slov. Jo? Ale mám takový pocit, že směřovala
ve výhledu a očekávání více do budoucna než ten počátek té debaty, který směřoval do minulosti. Pokud se budeme dívat do budoucna, pak rozhodně nemůžeme ulpívat jenom na nějakém očekávání, že se něco změní. Pokud na něm budeme totiž ulpívat, nezmění se rozhodně vůbec nic. Můžeme totiž očekávat jistou změnu u motivovaného jednotlivce, ale určitě ne u tak velké skupiny, kterou jsou novináři, kteří jsou z velmi různorodých médií. Tedy fakticky vzato, pakliže se má něco změnit a má být to očekávání opodstatněné, musí vzniknout zcela jednoznačně naprosto jasný, srozumitelný, na dvou stránkách vyjádřený manuál, co, kdy, jak, proč, jakým způsobem, jak to zobrazovat, jak o tom hovořit, jakým slovním obratům se vyhýbat, jak nezačínat věty, jak nepracovat vlastně i s obrazem a zvukem u toho všeho. To lze všechno velmi jednoduše dát do každé redakce. Musí to vzniknout konsenzem samozřejmě mnoha odborníků, včetně novinářů, ale musí to být v té redakci k dispozici, tak aby každý novinář, třeba i relativně neskušený, si mohl velmi rychle načíst, co se v takové krizové situaci dělá. To musí vzniknout, to se musí stát. Jenom neočekávejme, že novináři to objeví sami. Neobjeví. Nestane se to. Tady bych samozřejmě zcela respektuju, ale drobně bych nesouhlasil. Ten koncept dáme to do redakcí a oni to budou plnit. Prostě novináři se vyznačují tím, že mají extrémní citlivost na vlastní nezávislost. A je to tak správné, proč je tak v demokratické společnosti musí být. Oni některé ty věci jsou, například vzniklo od Centra pro mediální etiku a dialog návod, jak reportovat o masových střelbách. Párkrát jsem ho sdílel, je to od Jana Motala a jeho kolegů. Shodou okolností můžu asi tady prozradit, že NFNZ, který vedu, tak si také zadal analýzu, jaké bylo mediální pokrytí, ale ten cíl je právě nedávat to do každé redakce, protože úplně vím, jaká by byla ta reakce, tak takhle ne, tady nám nikdo nebude radit, ale mělo by to být nějaké shrnutí, základ, ať si každá redakce vlastně k tomu přistoupí po svém, a tady myslím, že se lze propojit to vaše a to, co říkáte vy, že vlastně by tam měla být, já už jsem to zmínil, to audience expectation, myslím, že je to třeba i v BBC editorial guidelines, my musíme pracovat i s tím, co od nás můžou ty diváci očekávat, jasně, nikdy nemůžeme definovat všechny situace, ale můžeme nějakým způsobem tady předem deklarovat, jak k něčemu budeme přistupovat. A to je podle mě jediná možnost. A znovu ještě zopakuju tu svoji doušku. Je to prostě strašně složité se dohadovat ve stylu jeden vůči jednomu. Teď jsem si to taky prožil v pár diskuzích. Myslím si, že něco, kdyby vznikla nějaká platforma, střešní mediální komora, leckdy se na něčem neshodne, ale když už se na něčem shodne, často třeba i pozdě, veřejnost to už zas tak nezajímá, tak myslím, že by to mohlo mít tu sílu. A tam věřím, že by třeba toto mohlo být probíráno. Protože představa, že NFNZ vytvoří analýzu, jakým způsobem reportovat o extrémním násilí a pošle to do redakcí a teď to dělejte, tak to jsem si úplně jistý, jakým způsobem by to skončilo. A svědčilo by to jenom o té svébytnosti těch redakcí v demokratickém prostoru, protože prostě oni mají tu editoriální moc, ale mohou dopředu říct, my respektujeme to a to a příště, až se stane nějaké neštěstí, tak to a to budeme dodržovat. Konec konců třeba ten bulvár je toho dobrým příkladem, kdyby tam nebyly ty editoriální pravidla, jak psát o tom, čemu se říká v tom slengu krimi, tak vlastně by měly velké problémy. A přestože je to bulvár, tak třeba tohle mají a ukázalo se i trošinku možná lépe vyjasněno, než některá jiná média, která často tak s tou kriminální problematikou nepřichází do kontaktu. Abych ještě doplnil, že pak jsou možná také média, která jsou nedemokratická, která jsou pod vlivem třeba cizí moci, takže já nevylučuju, že někteří ti novináři v uvozovkách, nebo prostě pánové, kteří zvoní na zvonek a mají foťák, mohou být i úplně od někud odjinuť. Takže tam ještě mi vyvstává ta otázka vlastně prevence polarizace společnosti do budoucna v kontextu této události. A co mohou novináři udělat proto, aby uváděli věci třeba nějak na pravou míru, nebo prostě tady ta otázka je také ve hře, jo, protože my skutečně jakoby nevíme, kdo je kdo úplně. Já navážu na pana, slyšíte mě? Z mikrofonu teďka? Ne?
Raz, dva, tři, děkuju. Navážu na pana doktora Klimeše, na to, jak on říkal, že novináři by si neměli nechat nadiktovat, co a jak mají dělat, což je samozřejmě v demokracii velmi důležité. Nicméně na závěr naší první debaty bych vás poprosil o možná pár stručných rad rizek této konkrétní situaci střelby z prosince. Co mají média dělat, až se tato situace bude s dalšími měsíci, roky připomínat? Až bude nějaké výročí, určitě se tomu nevyhneme, až to bude 100 dní, půl roku, rok, tak to zase bude spousta fotografií, spousta videí, spousta rozhovorů, tak jakým způsobem mají média citlivě přistoupit k té situaci, aby nenapáchali zbytečně nějakou další škodu, když ji budou připomínat? Já to mám na taháku. Něco z toho. Já začnu a předám slovo. Takže určitě respekt k pozůstalým, přeživším a svědkům, to znamená nezobrazovat opět znova, nelovit ty lidi, nedramatizovat ty situace, pokud to půjde. Individuální potřeby pro plynutí času. Někteří lidé teprve budou na začátku té cesty s ročním výročím. Cesty zotavování se, truchlení je dlouhé. Informovat o možnostech podpory, to si myslím, že bude hrát roli i do budoucna, a posilovat narrativ soudržnosti, to si myslím, že je také i do budoucna, to není jenom teď. Narrativ zvládání a odolnosti, nepsychiatrizovat, nenadsazovat trauma jako slovo trauma, prostě je to nějaká situace, které ti lidi čelí a zvládají to a jsou to odolní lidé a je tam i ten prvek posttraumatického růstu, potom někdy později v budoucnu, jo, ale naděje je na to zotavení a na ten růst. Já doplním teda Štěpána a vemnu to prakticky. Zaprvé bych chtěla říct, že dle odhadů přijde na 1 milion osob dva potenciálně rizikoví směrem do tohoto kanálu, čili směrem k masovým střelbám nebo vůbec k masakrům. To je odhad a já to říkám schválně proto, že věřím, že se nebudeme muset brzy k tomuto tématu z pohledu médií vracet a doufám, že to tak skutečně bude a prostě v tomhle chci věřit té statistice, ačkoliv bývá někdy velmi zrádná. To za prvé. Za druhé si myslím, že stačí si udělat prioritu, jestli teda pojedu na lidskou empatii anebo jestli pojedu na nějakou senzacechtivost nebo na nějaký voyeurismus lidského utrpení nebo jak bych to všechno jako nazvala, protože podle mě je to emocionálně každému z nás, jak tady sedíme, úplně jasné. A jestliže tu prioritu mám nastavenou, dejme tomu kariérně, což potřebuju silné příběhy, tak pak žádné směrnice a guidelines a já nevím co, prostě nepomůžou. Čili já i věřím, že nějaká taková jako sdílená etika a odměňování za to, že tu etiku fakt taky žiju, že by bylo docela prima. A ty úplně základní věci, co se týče oběti, kvůli kterým jsem tady dneska byla, tak zaprvé publikovat tak, aby oběti byly anonymní, dokud jste nedošli k dohodě s obětí, že si přeje, aby se toto uveřejnilo. Za druhé, v době těsně po, já bych řekla, do pohřbu minimálně, jo, jestli to můžu takhle říct, tak se fakt nedoporučuje z našeho pohledu s obětí kontaktovat. Oni třeba něco řeknou, ale později mají pocit, že ztratili své soukromí. Zraňuje je to. Takže nikdy těsně po. A tudíž někdy později a jenom tehdy, jestliže oběť opravdu chce. A já ještě za sebe chci říct, že ty zkušenosti, když oběť jde do médií, tak nejsou vždycky růžové, protože panuje takový mýtus, že oběť je osoba, která pláče a je někde zalezla. A jestliže jde do médií, tak je to trošku divná oběť a začínají se objevovat různé pochybnosti. Nemůžu to srovnávat tady směrem k tak výjimečným událostem, jako jsou masové střelby, ale jen do sálu hodím jméno Nataša Kampuš. Evidentně byla obětí 8 let a když skončila její viktimizace, šla paradoxně hned na veřejnost, sdílela
A okamžitě se ozvaly pochybnosti. Myslete i na to, že z tohoto úhlu pohledu je třeba si opravdu říct, co vlastně chci tím příběhem říct. A podle toho by měly padat i ty otázky a dohodnout se s obětí, autorizace a tak dále. To je za mě všechno. Pan doktor Klimeš a taky možná... Jenom ve zkratce doplním ten váš dotaz, kam by měly směřovat média v nějakém, řekněme, odstupu a výročí. Ta zahraniční zkušenost nám jednoznačně říká, že v tom delším časovém horizontu je potřeba z toho mediálního pohledu ošetřit, opravdu jako tohle slovo je důležité, i ochránit nejen vlastně všechno, co sebou nesou ty pozůstalí a podobně, ale ochránit i to místo a čas, ve kterém se to stalo. Jo, myslíme na to, že se to stalo na největší a nejstarší univerzitě u nás. Stalo se to na místě, které je potřeba právě s odstupem času připomínat jako již bezpečné, s respektem a úctem k tomu všemu, co se odehrálo, ale jako místo, které se umí k tomu postavit, umí se zase usmát, umí zase vstát na nohy, i to místo jako takové. A stejně tak ošetřovat vlastně velmi citlivě i ten čas, protože se to stalo prostě v čase před svátky a podobně. Takže neošetřujeme jenom rovinu lidskou, ale jsou důležitá i ta místa a to časové rozložení. Já ještě dodám po cestě mikrofonu. A to se týká současné situace a to je komunikace s přeživšími, jo. Se svědky, s přeživšími, možná můžeme mít pocit, že jsou odolní, že to zvládli, že jsou skvělí, ale zpětná vazba i ze strany terapeutů a stovky lidí prochází nějakým procesem ke snížení stresu, je ta, že je tam mnoho pocitů viny, pocity viny z přežití a podobně. Takže velmi citlivě také ke svědkům, nejedná se jenom o zraněné osoby a jejich rodiny nebo zemřelé. Děkuji, já jsem chtěl jenom doplnit, pro mě je mnohem důležitější vlastně ta akutní fáze, co by příště už mohlo být třeba nějakým způsobem lépe ošetřeno z hlediska těch editoriálních praktik. Co se týče, ještě mi napadla jedna věc a možná mě to tady odborníci vyvrátí. Mám také pocit, že my novináři jsme častěji ve styku s někým, kdo má snést větší porci pozornosti než v uvozovkách obyčejný člověk, typicky politik, biznismen. To je většinou náš denní chleba, vyjma a zase jsou zajímaví ti bulvární novináři, kteří s tím pracují trošku zvláštním způsobem, ale pracují. A pak, když se děje taková věc, tak my vlastně máme, my novináři, mluvím za profesi, možná někteří trošku posunutou to hranici, protože často mluvíme s těmi politiky, dorážíme na ně, chceme, aby se zodpovídali, protože jsou placeni z veřejných peněz. A tady možná bylo trošku i neporozumění s některými mými kolegy, kdy právě protože jsem komunikoval taky s těmi lidmi okolo FF, tak tam si myslím, že opravdu některé věci by třeba ten editor měl vyhodnotit, tak do toho vůbec nepůjdeme, nebo tam ani vůbec jako nebudeme, nejenom, že se nebudeme ptát, ale nebudeme u toho. Ale to znovu se dá vyřešit jedině těmi nějakými dopředu stanovenými věcmi, tak my to deklarujeme, samozřejmě každá ta situace nakonec bude vždycky trošku jiná, protože typicky se týká nějaké neopakovatelné katastrofické věci, ale tohle nějak tak máme v to DNA redakce a všichni v té redakci jsou s tím smíření. A co se týče těch věcí, jakým způsobem komunikovat s těmi pozůstalými ve smyslu asi širší skupiny, kdo tam byl nebo nebyl, tak vlastně mně přijde, že nebylo třeba úplně šťastné, jak někteří novináři ve velkém přijeli do té vesnice nebo městečka, odkud je, a slyšel jsem názory ze školní jídelny, z pošty, tak ano, na poště si vyzvedl balíček, do jídelny chodil na jídlo. Tam mám pocit, že skutečně nevidím tu zpravodajskou hodnotu. Oproti tomu, přiznám se, že jsem to neviděl celé, ale působilo to na mě dobře, zase třeba mě to vyvrátíte, tak dokument České televize, kde vystoupila tajemnice fakulty Filipová a student historie Hercík, tak jsem tam viděl i nějakou tu přidanou hodnotu, protože najednou ten příběh mě dával smysl, protože ten
student byl velmi klíčový v nějakém okamžiku a měl jsem pocit, že ti dva lidé tam mají dostatek komfortu, aby ten příběh si po svém odvyprávěli. Tak to jenom je má zkušenost, že možná někdy my novináři jsme tak moc připraveni na toho politika, biznismena, že třeba v těchto situacích, které pro nás nejsou běžné, tak nemáme tu citlivost, kterou bychom třeba mohli mít. A je to pochopitelné. Ale zase znovu, kdybychom měli třeba jasnější editoriální politiky pro krizové situace, tak třeba některé věci si můžeme lépe ošetřit. Ještě než si vezme Tomáš Klézl slovo, tak vás poprosím, budeme mít asi tak 5 až 10 minut potom případně na nějaké vaše dotazy. Stihneme, myslím si, tak 2 maximálně. Tak pokud máte někdo opravdu, opravdu dobrý dotaz, který by tady měl zaznít, tak si ho zatím připravte a teď předám ještě slovo. Já bych ještě rád doplnil, samozřejmě mi nepřísluší předvídat, co budou média dělat dál, nebo co bude dál celkově, ale troufnu si říct i z toho pozorování a toho srovnání těch minimálně těch dvou předchozích těchto tragických událostí, že ta diskuze je už úplně jinde. Už jenom to, že tady vlastně spolu sedíme a poslouchá nás tolik lidí a jak se o tom diskutovalo celkově v médiích a na sociálních sítích, tak jde poznat velký posun ve vnímání tady této problematiky a samozřejmě i díky studentům tomu, že nebo k čemu se chci dostat je to, že věřím, že když budou média v dohledné době třeba referovat ať už o této události nebo nedej bože o nějaké další podobné, tak nějakým způsobem trošku více třeba se zamyslí, co udělat a co ne. Neříkám, že doteď se nikdo nezamýšlel, to vůbec. Spíš jenom, to absolutně ne, to nechci, aby tak vyznělo, ale spíš tam možná přejde ještě jeden jakoby další kontrolní mechanismus, který předtím třeba nebyl, protože i víme, jaká byla třeba reakce i publika někdy, že i publikum samo, nebo aspoň část publika, třeba naznačila, že si třeba nepřeje, aby ta média k tomu přistupovali nějakým způsobem, třeba, když mám říct bulvárně, nebo nějakým způsobem ukazovat třeba ty fotografie, nebo zveřejňovat to jméno. Takže věřím, že to bude, ať už to bude, jak, nebo ať už se bude pokrývat cokoliv v budoucnu, tak to bude trochu jiné zase. Dobře, děkuji moc. Teď vás teda poprosím, tamhle vidím jednu ruku, já předám mikrofon. Ještě se někdo bude hlásit potom, 2 ruce vidím, takže tamhle vidím pána vepředu napravo a tamhle slečna vlevo vzadu, děkuju. Dobrý večer, já mám dotaz asi konkrétně na Davida Klimeše. Mě by zajímalo, proč ta platforma, po které voláte, nemůže být syndikát a případně proč není a co bychom mohli udělat pro to, aby byla. A pak druhá otázka, to je asi na všechny, nebo asi zase spíš jako na pány mediální teoretiky. Proč je takový problém při tom hodnocení teďka zmiňovat už ty média konkrétně? Teď jakoby všichni vlastně, jo, vy jste nějaké příklady říkali, trochu naznačujeme, já mám pocit, že vlastně všichni trochu víme, ale proč je teda problém říct, že teď víme, že některé ty titulní strany prostě vypadaly jako opravdu křiklavě jinak než jiné. A některé bych dokonce z toho, jak vy to popisujete, co se má a nemá, vypadaly opravdu jako návod pro toho dalšího střelce. Jo, tak proč vlastně, nebo vraha, nebo jak mu budeme říkat, tak proč je těžké v tuhle chvíli, když se máme teda nějak poučit, vlastně si říkat i ty konkrétní média, anebo ty konkrétní příklady. Děkuju. Tak jestli mohu začít, tak teda děkuju za otázku na syndikát. My se syndikátem máme jako Nadační fond nezávislé žurnalistiky velmi dobré vztahy a spolupracujeme třeba na grantovém projektu Talent, který dává granty mladým novinářům do různých redakcí právě se syndikátem, takže už to mě trošku limituje.
Můj pocit je, že tady třeba i vznikají nějaké nové spolky, které sdružují novináře nebo ty profesní nějaké skupiny, ale prostě nemají tu reprezentativnost. Myslím, že za ty roky jsme si to užili, zase vzniklo něco dalšího. Dobře, tam je dalších 10 novinářů. My některé ty projekty podporujeme, nejenom spolupracujeme se syndikátem, podporujeme IPICZ, což považuji za významný počin, i některé další, ale můj dojem prostě je, a možná to někdo může označit za poraženecký, že skutečně asi je čas, aby vznikla nějaká střecha, kde se sejdou ty různé organizace. Já moc nevidím smysl v tom, že někdo má ideu, že po 50. převezme syndikát nebo že založí něco dalšího. V téhle chvíli mám pocit z toho, jak já vnímám ten trh, že by v nějaké komoře se měly sejít jak ty tvůrčí profese, novináři, tak vlastně ti vydavatelé, kteří jsou často dobře organizováni, měli by být schopni se navzájem vetovat, to znamená, že si vydavatelé neprosadí něco, co nechtějí novináři, ty profesní organizace zase něco, co nechtějí ti ty vydavatelé, ale věřím, že když už se jednou shodnou, třeba to bude chvilku trvat, třeba se někdy neshodnou, tak to bude mít tu relevanci. Já upřímně řečeno si nedokážu úplně vzpomenout za poslední roky na něco, kdy nějaký profesní svaz v médiích něco řekne a má to váhu. Pokud něco, tak jsou to ty vydavatelé a jsou to takové ty věci jako typu DPH na tisk 22%, ale ty věci, které se týkají ochrany novinářských svobod, nezávislosti, konec konců, když někteří, nejen Andrej Babiš, ale další přebírali různá média, chyběla ta platforma. A kam jsme se dostali? Myslím, že moc daleko ne. Takže to je moje odpověď, že ano, lecjaké možnosti jsou možné, ale mám pocit, že po těch letech jsme dospěli k tomu, že spíše je lepší se sdružit do nějaké střešní organizace a třeba si to déle diskutovat i třeba s těmi organizacemi, které moc nemusíme, ale prostě něco reprezentují. To je vlastně moje první odpověď. A pak k tomu jmenování těch médií. Ano, mohl jsem jmenovat, já jsem se dostal do trošku nešťastné debaty právě s Jirkou Kubíkem a pointa byla, že jsem byl rád, že Jirka Kubík jako jediný šéfredaktor, aspoň co vím, velkých médií, se nějakým způsobem vyjádřil nějakou reflexi. Já si myslím, že tam je ještě pár věcí, o kterých je třeba se bavit, ale prostě to je úplně v pořádku, že každý má jiný názor a to byla moje chyba, protože jsem zmínil Jiřího a už ne ty další. A já vlastně úplně nevím, proč bych měl jmenovat ty jednotlivá média, protože za prvý jsem nenasledoval všechny, třeba jsem trošku poslouchal rozhlas, ale nejsem si vůbec jistý, jak k tomu přistupovala ČT24. Neviděl jsem všechny online média, už vůbec ne ty malá, tak to je jedno omezení. A druhé omezení je, že opravdu já to vnímám, že to není chyba toho, nebo je to chyba třeba toho jednotlivého média, ale bavme se o tom jako o profesi, o nás všech. Já jsem třeba z toho trošinku vystoupil, ale pořád to cítím, že mohl jsem být na té pozici, mohl jsem editorsky špatně rozhodnout, protože jsem neměl právě ty editoriální guidelines a proto mě to spíše zajímá. Je zcela legitimní, že někdo chce ukazovat na ty jednotlivá média, ale já upřímně řečeno nevím, co z toho vznikne pozitivního, když teda se shodneme, že tohle médium opravdu se prohřešilo a tohle médium ne. Notabene ještě to, co jsem připomínal na začátku, ono je strašně jednoduché teď ukazovat na ty online média a ty, které jeli kontinuál v audiovizi, když jste třeba redaktor tištěného týdeníku. No tak tam pravděpodobně, že jste tam udělal nějakou chybu, je minimální, protože prostě jste měl ten týden. Tak i to je můj argument a my jsme to v NFNZ vyřešili tím, protože mě často psali, tak teď okamžitě tomu a tomu snižte známku v media ratingu, to přeci není možné. A já opakuju stále dokola, to ukazuje nějaké dlouhodobé editoriální postupy, kdyby třeba ty chyby nebo některé nešťastná rozhodnutí se staly opravdu neustálou editoriální politikou, na té známce se to projeví. Ale o tom to není, o té jednotlivé chybě a proto jsme šli spíše tou cestou, že jsme zadali analýzu mediálního pokrytí a znovu říkám, odkazuju na tu naši debatu, že spíš než, že to budeme posílat do redakcí a teď to takhle dělejte, tak je to nějaká nabídka, diskuze, promyslete si to, udělejte si vlastní editoriální pravidla, třeba úplně odlišná, ale snad to třeba něčemu pomůže, aby právě příště, až se stane ne snad tohle, ale nějaká jiná krizová situace, tak aby to třeba bylo trošku k užitku a více to bylo na nějakých pravidlech, které jsme si stanovili již včera a ne to, co v té krizi rozhodujeme právě často velmi emotivně pod tou fascinací násilí, terminus technicus, z té vteřiny na vteřinu. Tak nevím, jestli jsem odpověděl, ale snažil jsem se trošku vyhnout. Děkuji.
Děkuji vám za tu slečnu, to mě opravdu potěšilo. Já bych tuhle otázku asi nepoložila, pokud bych ji neslyšela nebo pokud bych ji neměla možnost prodebatovat s několika lidmi ze svého okolí, kteří jsou samozřejmě ve stejné věkové kategorii, to znamená skoro možná o dvě generace starší, než je většina zúčastněných a dotčených. Ale možná právě proto máme trošku odlišné vnímání některých aspektů toho, jak se ta situace po těch událostech vyvíjela a jak byla reflektovaná v médiích. Všichni jsme si tak nějak řekli, respektive tedy hodně z nás si řeklo, že nás zaráží časté zmínky o finanční sbírce a to prostě nějak nám nešlo dohromady. Chápeme, že jsou finanční sbírky na pomoc dítěti, které potřebuje nákladnou léčbu v zahraničí, na pomoc Ukrajině a tak dál. Tady bez pochyby určitě přišlo o živitele rodiny několik rodin. Na druhé straně byli tam studenti. Prosím vás, peníze jsou potřeba samozřejmě vždycky, ale byla bych ráda, kdyby se třeba v těch médiích uvedlo. Ještě bych taky chtěla podotknout, že patřím mezi patrně ty důchodce, kteří dnes aplaudovali verdiktu ústavního soudu, takže ze mě nemluví nějaká moje osobní hamižnost, ale vím, že mezi lidma té hamižnosti je hodně, že na to může být poukazováno a že možná někteří lidé taky měli pocit, že tím, že třeba se na to dalo tolik peněz a tolik se vybralo, takže teď mají právo se bavit v rámci toho infotainmentu všemi těmi detaily, kterými je média zásobovala. Já na to zareaguji. Budu moc ráda, děkuji. Já tam vnímám dvě stránky. V období takzvaného honeymoon, čili krátce po událostech, jsou lidé ochotni pomáhat, je tam větší soudržnost, solidarita, vybere se víc peněz. Ty peníze budou potřeba pro ty lidi zasažené a jsou potřeba jako na jejich rehabilitaci, dá se říct, a tak dále. A čili na jednu stranu je dobře, když informujeme o tom, že jsou nějaké sbírky a jenom v tom krátkém úseku můžeme prostě vybrat ty prostředky, pak už to ty lidi tolik zajímat nebude. A druhá stránka je spekulovat o těch výškách a výškách odškodnění. Je to velmi náročné i pro ten nadační fond, který se tím zabývá, aby udržel nějakou rovnováhu, takže i v tom s vámi souhlasím. A je třeba také poznamenat, že nejenom, že někteří lidé přišli o živitele, ale vlastně řada rodičů přišla o ty, kteří by je podporovali potom ve stáří, takže to má i tuto rovinu. Děkuju. Já k tomu dvě krátké věty, ale není to kompletní vysvětlení, asi navíc není čas. Za prvé, lidé mají pocit, že udělali něco, aby mohli tu událost nějak líp strávit. Jo, aby je nemusela tak emocionálně zatěžovat, takže má to i psychologické efekty. A za druhé vám mohu říct, že jsem sama kontaktovala s několika pozůstalými, konec konců i z Klánovic, kteří se tázali, jestli vůbec, co to je, jestli mohou takovouhle pomoc přijmout. Oni jsou v takové situaci, kdy byť třeba mají právní vzdělání, tak najednou je vyděsí, že jim někdo pošle dopis a říká, je tady sbírka, máte zájem. Jo? Čili viděla bych to i mimo jiné v těchto dvou fokusech. A já potvrzuji, někteří to odmítají a z jiných situací v zahraničí víme, že řada lidí používá tyto prostředky pro nějaké bohulibé účely. Zakládají nadace, podporují studenty a tak podobně. Výrok, já nechci krvavé peníze. Tak to bychom mohli považovat za tečku této první debaty, byť byla taková zajímavá, abych to tak řekl. Paní docentko, já vám moc děkuju za toto i za všechny vaše odpovědi, takže poprosím vás teďka, abyste zatleskali všem našim diskutujícím. Paní docentka Ludmila Čírtková, pan doktor Andrej Drbohlav, pan doktor Štěpán Vymětal, pan doktor David Klimeš a pan Tomáš Klezl. Díky moc ještě jednou.
No a za chvíli by měla vypuknout naše druhá dnešní debata s pány šéfredaktory. My jsme původně chtěli, aby začala přesně v celou, nicméně rádi bychom dodrželi zhruba čtvrthodinovou přestávku, abyste se mohli třeba venku protáhnout, abyste nám tady neusínali, protože je to skutečně dlouhý debatní blok. Takže pokud by to bylo možné, pokud s tím nikdo z vás nemá třeba velký časový problém, tak bychom tu druhou debatu mohli posunout třeba na 0:10. Thank you.
jestli tam je nějaké, já jsem normálně, nevím, jestli tam je nějaké, Dobrý, nechceš pomoci? Tak to šlo.
Můžu vás poprosit, že byste se už nějak pomalu začali usazovat, ať můžeme začít? Děkuju. Děkuji moc, že už se všichni usazujete, až budete všichni na místech, což vidím, že už pomalu jste, tak se do toho pustíme. Dámy a pánové, vám, kteří sedíte zde před námi, i vám, kteří jste připojeni na našem živém přenosu, přeju ještě jednou hezký večer. Naši debatu jsme započali povídáním s odborníky na krizovou komunikaci, psychologii i média. Hovořili jsme o tom, jak bychom v natolik závažné situaci, kterou přinesla prosincová střelba na Filozofické fakultě, postupovat měli. Nicméně realita je mnohem komplikovanější a spousta etických otázek, na které si dnes relativně snadno, často i jednohlasně odpovíme, byla rozhodně v akutní a bezprecedentní situaci podstatně komplikovanější.
Proto mi dovolte představit vám hosty druhého bloku naší debaty, šéfredaktory některých předních českých médií, kteří se s náročnou situací museli vypořádat v těžko představitelném časovém presu a stíhou obrovské zodpovědnosti. Pánové, dobrý den, představím vás postupně. Za Českou televizi, zpravodajství a publicistiku pan Michal Kubal. Za web Seznam zprávy pan Jiří Kubík. Za web Aktuálně.cz pan Pavel Švec. Za web iDnes.cz pan Matyáš Kajzer. A za týdeník Reflex pan Martin Bartkovský. Pánové, na úvod bych vás poprosil, dokážete nám nějak stručně po jednom přiblížit, jak přesně to ve vašich redakcích 21.12. kolem 3. hodiny vypadalo? Můžete začít. Mám začít. Dobrý den. Já bych možná na úvod jenom, než to stručně řeknu, reagoval na pana Klimeše jednou malou poznámkou. Ne, nebojte, že dneska už neexistuje nic jako redaktor týdeníku. Jo, já jsem byl sice představen jako šéfredaktor týdeníku Reflex, ale my jsme samozřejmě web, podcastové studio, content manažeři sociálních sítí a tak, jak to mají dneska už všichni novináři, takže vlastně i tyhle události se dotýkají úplně stejně novinářů, takzvaně z týdeníků, z měsíčníků, z občasníků, stejně jako těch, kteří pracují v denním zpravodajství. Ta situace je nesrovnatelná pro lidi, kteří vyrábí něco, čemu se říká kontinuální vysílání. To určitě. Pro nás to bylo náročné, my jsme se ty zprávy dozvěděli od známých, kteří byli vlastně v Celetné ulici a začali jsme to prověřovat a začali jsme na tom pracovat a pokračovali jsme tak, jak ty zprávy šly, prověřovali jsme ty informace. Já jsem vlastně jako poměrně nový šéfredaktor Reflexu, byl v té funkci přesně 21 dní, dobře se to pamatuje, tak jsem rozhodl, že nebudeme zveřejňovat jméno ani podobu střelce hned, nebo vraha hned vlastně v době toho zásahu policejního, protože mi to tak přišlo správné a měl jsem takové jako vzdálené povědomí. Tady několikrát dobře padlo, že ta situace byla bezprecedentní, my sice máme etický kodex, máme nějaké postupy, ale na tohle jsme skutečně nebyli připraveni, takže jsme jednali vlastně v rámci nějakého jako pocitu, nějaké naší jako vnitřní etiky. A poslední věc, kterou mám já jinou oproti tady těm pánům, je, že moje redakce je zhruba asi desetinová, oproti všem těm ostatním, takže u mě je jakoby jednodušší vydat povel a sledovat, co ti lidé píšou a tak. Takže když řídíte menší redakci, mnohem lépe se řeší ta editorská práce a to bych tak řekl za sebe. Pardon, já tu otázku ještě jednou trochu upřesním, ať to je takové dynamické, protože času nemáme příliš. No, pardon. V první fázi jsem se ptal skutečně na to, jaké pocity jste měli, jaký byl ten, řeknu, šrumec, který jste museli v redakcích prožívat. Jestli tohle dokážete nějak přiblížit, velmi stručně, ať na sebe můžeme reagovat. Šok podobný takovým jako situacím, které se dějí, tragédiím, který jsme zažili vlastně v té profesi už několik, byť tohle bylo bezprecedentní, ale bylo to velmi podobné různým třeba hromadným dopravním nehodám a tak. Dobrý den. Já bych asi navázal na Martina, i pro nás to byl šok, pro všechny, pro mě konkrétně. Já jsem v té chvíli seděl na poradě, přišel kolega, říká mi, co se děje. Já jsem tomu nevěřil v první chvíli, nevěřil jsem tomu, že by se vůbec něco takového mohlo stát. A v rámci několika minut ta redakce se poměrně rychle rozjela. Já chci jenom říct taky jedním slovem na Davida Klimeše. Nemyslím si, že by redakce neměly ty manuály a neměly etické kodexy. Myslím si, že to je jenom o tom, že tady tu situaci vnímáme jako mimořádnou a bezesporu mimořádná byla. Já to vůbec nesnižuji na úroveň jiných jako událostí, ale my jsme na ty situace nějakým způsobem připraveni. Samozřejmě v tomto případě my jsme poměrně rychle pochopili, co se děje. Já už jsem od první chvíle se snažil myslet právě na to, jak přistoupit k fotografiím, k videím, i když vím, kam jste směřoval a nebojím se, že se na to možná budete ptát potom konkrétně. Ale myslím si, že jsme si opravdu jako od první chvíle dávali pozor a spoustu těch věcí jsme si vyhodnocovali v podstatě i hned na nějakých jako rychlých poradách, včetně toho telegramového účtu a tak dále. Takže
Ta práce byla rychlá, byl to zmatek, povolávali jsme rychle posily do práce, to všechno se samozřejmě dělo překotně, ta editace bezesporu nemusela být vždycky dokonalá, speciálně v těch online jako živých článcích. A nicméně, my jsme si to jako opakovaně vyhodnocovali, asi se pak detailně dostaneme k těm chybám, předpokládám, že se na ně budete ptát, ale nemyslím si, že by to bylo tak, že bychom si na to opravdu jako nedávali pozor. Dobrý večer. My jsme tu situaci zažili úplně stejně, jak tady popisoval Martin i Matyáš. Vlastně hned v první chvíli vlastně ta tíha toho leží na editorech a redaktorech online, a redaktorkách, takže tam se teoretik médií Tomáš Klezl, který tady seděl v panelu předtím a je vlastně naším kolegou tak a velmi zkušeným, tak se chopil online, to bylo pro nás stěžejní a pochopitelně tady leží každá vteřina vlastně, nebo každá minuta je nějaký klíčový rozhodnutí. Máme zkušenosti popisováním zahraničních tady těch situací a čili jsme velmi rychle nastavili ty základní pravidla. To bylo v řádu desítek minut, řekněme, a řekli jsme si, co ne a co ne, co ano. A vlastně jsme se řídili tím instinktem, který máme zakódovaný, a to je to, co říká Matyáš vlastně. A myslím, že se tady shodeme všichni. Jsou tam nějaké elementární pravidla novinářská, která se dodržují, která se musí dodržovat a je úplně jedno, jestli se jedná o takhle mimořádnou událost nebo ne. A ty naběhly a vlastně po tom prvotním šoku, když si to teď zpětně vyhodnocu a dělám to poprvé, vlastně mě překvapilo, jak se velmi rychle jako zprofesionalizoval ten přístup celé redakce, která taky není příliš velká, ale sesedla se a vlastně ty rozhodnutí jsme dělali kolektivně, hodně jsme vlastně všechny informace ověřovali a říkali jsme tyhle ty ne, dokud to nebude ověřený oficiálními zdroji a tak dále. Až v následných dnech jsme si, nebo v následných hodinách jsme si nastavili vyloženě psaná pravidla, takové desatero vytvořili, který jsme poslali na celou redakci, kdyby někdo přebíral články a tak dále a komunikoval na sociálních sítích. Dobrý večer. Tak já musím říct, že samozřejmě ten šok, který už tady zmínil každý z předřečníků, tak jsme zažívali, myslím, úplně všichni, myslím, celá společnost. A co je pro novináře v tu chvíli mnohem těžší než pro kohokoliv dalšího, i když to vůbec nechci jako takhle srovnávat, ale že najednou víte, že o takové události musíte začít referovat, zjišťovat informace, jít do terénu a tak dále. To znamená, ten šok se kombinuje ještě s tou povinností přinášet informace, plnit tu novinářskou povinnost, což je, myslím, ta hlavní role médií, o které se tady dneska zatím ještě moc nemluvilo. Takže se ve vás mísí tyhle šílené pocity a zodpovědnost, kterou nesete. Samozřejmě, že v tom zmatku nebo v tom šíleném presu v té situaci se bohužel můžou stát chyby a jak jsme se o tom i následně v redakci bavili a mluvili jsme o tom s kolegy z redakční rady Seznam zpráv, tak asi není na světě žádné médium, které by takovouhle situaci v té první hodinách zvládlo bez chyb. Takže myslím si, že je opravdu důležitý o těch věcech mluvit i potom, projít si tou debatou, jsem rád i za tuhle dnešní debatu. A pokud mám zmínit ještě něco, na co jsme v redakci v tu dobu mysleli, když se to stalo, těch věcí je samozřejmě spoustu, tak to byla jedna klíčová věc a to bylo vypnout reklamu u těchto článků, což chci opravdu zdůraznit, protože i v těch diskuzích a v těch kritických ohlasech se pak ozývalo, že média se ženou za clickbaity a za zisky a tak dál. Tak to chci zdůraznit, že opravdu tady byla jedna z věcí, kterou jsme okamžitě vypnuli. Nastavili jsme si pravidla, včetně toho, že jméno pachatele nebudeme zmiňovat celé, že k obětem přistupujeme citlivě, tak jak máme v etickém kodexu vůbec napsáno, a že je i v téhle situaci důležité ověřovat informace, nepodlehnout tomu, co se kde šíří na sociálních sítích, což je další důležitá věc, kterou bych tady chtěl zdůraznit, že tahle debata se vede trochu ve stylu, že co média zveřejňují a nezveřejňují a co by měli a neměli, ale opravdu nezapomínejme na to, že v dnešní době tady jsme pod silným tlakem všichni toho, co se šíří na sociálních médiích nebo i třeba na dezinformačních platformách. A myslím si, že i v tomhle směru je důležité vypíchnout, jakou roli hrají média. To znamená, že jsou to ty
zdroje informací, u kterých, myslím, čtenáři čekají ověřené zprávy, nikoliv různé fejky, kterých v tu dobu, když si to vybavíte, tak bylo spoustu, ať už se to týká kompliců, národnosti a tak dál. A to jenom chci říct, že tohle je opravdu podle mě velká role médií. Dobrý večer, díky za pozvání. Já zareaguju trochu v duchu toho studentského dopisu, na pocity by se ptát nemělo. Ale stejně. V 15 hodin jsme vysílali o prioritách ministra Válka pro příští rok a zaměřovali jsme se na to, jak výrazně se podepsal vítr, který byl ohlášený na trhy na Staroměstském náměstí. To jsme dělali v 15 hodin. Rozumím, děkuju, ale tak pochopitelně mohl byste upřesnit tu situaci, kdy došlo ke střelbě. Já jsem říkal tak okolo zhruba, tak to prosím rozšířte až tam, kam jsem chtěl. Děkuju. 15.25 první telefonát, že se něco děje v Celetné, 15.27 telefonát od člověka, a já jsem o tom mluvil schválně, o těch staroměstských trzích, protože kvůli tomu jsme tam měli člověka přímo s kamerou a měli jsme vlastně záběry přímo z místa ve chvíli, se to odehrávalo, že na vlastní uši slyšel výstřely na Filozofické fakultě, takže 15.33. 15.28 první zpráva, takový ten kraul, který běží dole ve vysílání, 15.33 začátek vysílání, které pak běželo kontinuálně několik dní, které bylo věnované pouze této události. Pánové, když se vás postupně zeptám na to, abyste vypíchli jedno zásadní etické dilema, které si z toho dne vybavíte, které jste museli řešit jako šéfredaktoři, jako celé zpravodajské týmy, tak co to pro vás bude? Může si říct slovo kdokoliv z vás, kdo na to přijde jako první, kdo si vzpomene? Tak dilema. Ono to bylo opravdu rozhodnutí, které ale nepřišlo úplně na tom samotném začátku. To bylo rozhodnutí o tom, že nebudeme zveřejňovat jméno vraha a nebudeme zveřejňovat jeho podobu. Než jsme tohle rozhodnutí udělali, tak se v jistou chvíli to jméno toho dotyčného vraha, pachatele, objevilo ve zprávách. Objevilo se tam vlastně s odkazem na to, že ten člověk byl v policejním pátrání, to znamená, že policie sama po jistou dobu jeho identitu i fotografii zveřejňovala, a takže během půl hodiny jsme se rozhodli o tom, že to jméno se odstraní, zůstalo pouze jméno a iniciála. Úplně stejně. My jsme šli ještě trošku dál, že my jsme se rozhodli nezveřejňovat ani iniciálu. A klíčový by bylo si říct, že nechceme šířit ani jeho motivy. I v první fázi se objevilo lecos, pak ten účet, že jo, který si nevím, jestli doteď, jestli je pravý, ale asi ne. Že jo. Tak to bylo primární rozhodnutí, bylo nezveřejňovat motivy střelce. Bylo to nové pro Českou republiku, nebylo to nové pro Českou televizi, protože my jsme podobná vysílání absolvovali, živé vysílání v různých věcí, ať to byly teroristické útoky, ať to byly vysílání například o střelbě. A ta pravidla jsme měli dopředu jasná. Žádné jméno, to je dlouhodobě, že nezveřejňujeme jména žádných útočníků, i když útočí v zahraničí, na rozdíl třeba od BBC, které uvádělo plné jméno vraha z Filozofické fakulty, včetně fotografie neupravené. Nezveřejňujeme fotografii, neupravenou fotografii, v České televizi se objevil s tou páskou přes oči. Nezveřejňujeme detaily činu. Po zkušenostech z Bataclanu, respektive ze zásahu proti teroristům z Bataclanu, si dáváme pozor, jaké záběry se objevují v živém vysílání, tak aby jsme neposkytli nějaké informace o taktickém postupu policie, aby tam nebylo nějaké zásahové komando, které se blíží z nějaké strany. A pak samozřejmě v co největší možné míře, co největší citlivost k lidem, kteří jsou na místě, a samozřejmě k obětem, příbuzným obětí a dalších lidí. Tohle všechno jsou věci, které opravdu už máme dlouhodobě vyzkoušené, dlouhodobě vydiskutované. A pak samozřejmě přichází to vážení na těch lékárnických váhách, kdy se snažíme být co nejcitlivější. Na druhou stranu média musí informovat o tom, co se děje. A to opět byla editoriální debata, kterou už jsme měli za sebou, například v souvislosti s vraždami rukojmích rukou Islámského státu a dalších. Takže ty věci všechny jsme měli dlouhodobě vydiskutované, jenom zbývalo říct, platí to,
a tak se budeme chovat. U nás těch dilemat, já nevím, jestli bych to nazýval dilematy, ale bylo to nějaké rozhodnutí, jak se k těm věcem postavit. Za mě jméno, takže ho nezveřejňujeme vlastně podobně jako seznam, to znamená křestní jméno a iniciálu příjmení. Tam to dilema nebylo, protože to jsme od začátku tak prostě cítili a rozhodli jsme se, že to tak budeme dělat. Co se týče fotky pachatele, tam za mě, dokud ten člověk byl v policejním pátrání, tak je to věc, která se běžně zveřejňuje, ale ve chvíli, kdy jsme viděli, že to je útočník, tak ta fotka zmizela, následně se objevila s páskou. Dilema jsme zažili ohledně telegramového účtu, zase ne z pohledu toho, že bychom z toho chtěli dělat senzaci a okamžitě to psát, ale spíš jakým způsobem k tomu přistoupit, jestli jsme schopni to vůbec nějakým způsobem verifikovat, jestli na to máme tu dovednost. Ona vlastně i policie poměrně krátce potom komunikovala, že ví, že telegramový účet, že se o tom mluví, že se to řeší, že to musí prověřit. Takže to byly všechno dilemata, jak to psát a nikomu neublížit. Jo, to si myslím, že bylo to zásadní dilema. Samozřejmě to, co říkal Michal Kubal, asi si myslím, že redakce mají hodně podobně, to znamená neublížit těm obětem, nějakým způsobem se za nimi nehonit. My jsme si třeba poměrně jasně, když až s odstupem třeba dne dvou, kdy to bylo téma, řekli, že vůbec nebudeme jakkoliv pracovat s pohřby těch obětí nebo s přeživšími a tak dále, pokud sami k tomu nějakým způsobem nevyzvou. Asi víte, že vlastně naše kolegyně z Lidových novin tu událost nepřežila, takže tam vím, že kolegové to řešili třeba z pohledu rodiny, jestli o tom chtějí informovat a tak dále. Nerozhodoval jsem o tom já, jenom říkám v tom kontextu, že můžou nastat i takové situace. Těch dilemat tam za mě byla spousta a vždycky jsme to řešili v týmu těch editorů, jak k tomu přistoupíme. Tak já souhlasím, jenom bych tady ještě navázal na to, co říkali kolegové, na to obrovské množství informací, které se vlastně do té redakce valí všemi možnými kanály a ne vždycky je to jenom, že vám přijde z anonymního účtu ověřená zpráva, ale začnou se vám ozývat i dříve třeba spolehlivé zdroje, které najednou vlastně třeba i přímo jako vám pochází nějaké věci přes někoho od policie. Teď navazuju na takový ten první záznam akce, který se vlastně objevil ještě v době toho zásahu, už vlastně koloval mezi novináři některá média. A já nebudu specifický, protože já jsem to nestíhal sledovat, ale řekněme, říkejme jim třeba dezinformační, tak některá tahle jakoby alternativní média, opravdu jako hodně alternativní až dezinformační a proruská, se rozhodla tohle vlastně jako zveřejňovat a vy vlastně najednou jste nejenom jakoby tlačeni tím, že to zveřejňují nějaká tahle média, ale že vám to vlastně posílají i lidé, se kterými třeba máte dobrou zkušenost, ale vy to najednou nemůžete ověřit jakoby tím druhým zdrojem, což je ten základ novinářské práce, takže teď jakoby rozhodujete, kterou tu informaci pustit a kterou nepustit. My jsme se rozhodli tohle nedělat. To samé bylo s tím telegramovým účtem. Tam jsme vlastně zveřejnili jenom tu informaci, že policie prověřuje a nikdy jsme vlastně naštěstí jakoby nepřešlápli tu hranici toho, že bychom začali o tom telegramovém účtu mluvit jako o nějakém jako testamentu nebo věrohodném zdroji informace. To se nám podařilo, ale já myslím, já jsem napsal takový text, kde jsem definoval pozici reflexu, ale dá se tam mluvit z velké míry i jako o nějakém štěstí, jako v tom momentu toho rozhodnutí. Určitě si myslím, že jako být obklopen třeba jedním kolegou, tam probíhala poměrně velmi živá debata u nás v redakci, co teda pustíme, co ne, jak ta informace bude probíhat, jaké ty informace použijeme a být tam třeba někdo trochu jakoby jinak nastavený, nebo kdybychom si prostě v tu chvíli, tam šlo opravdu o minuty, tak kdybychom, jako moc nechybělo a rozhodli jsme se jinak, jo, a proto já jsem jako dalek toho kritizovat ostatní média, jak ona přistupovala a i když já třeba osobně jsem se potom setkal se spoustou jako kritiky za moje texty k tomu, jak my jsme k tomu přistupovali, tak já jsem neustále opakoval, že to byl náš přístup, my jsme to definovali za sebe takto a já to nemůžu hodnotit, protože jsem to ani neviděl, jak to všichni pokrývali, takže za mě vlastně nejvíc takhle. Jenom doplním jednu věc, která mě teď napadla. V naší redakci je poměrně dost studentů, ať už studentů žurnalistiky z Filozofické fakulty nebo z Masarykovy univerzity a tak dále. A i mezi nimi se šířilo poměrně dost informací, logicky, je to jejich alma mater. A řadu těch informací s námi sdíleli
A neříkám, že to je dilema, ale myslím si, že právě v tu chvíli se hraje někdo s tou zkušeností typu editor, vedoucí, šéfredaktor, tu roli, že například to prostě zastaví. Jo? Řekne, že tahle ta věc se v tuhle chvíli psát prostě nemůže, ať už tam bylo cokoliv, ať už to byly fotografie, informace z nějakých chatů a tak dále. Ale je naprosto jako logický, že to koluje, že si to ty lidi sdílí, ale právě v tuhle tu chvíli má podle mě přijít ten editor, nějaký editorský zásah, nějaké jako vyhodnocení. Pánové, do jaké míry může být v takové krizové, akutní situaci na pořadu dne fenomén, že jsou média, zejména onlineová média, tlačená jedno druhým, kdy se v té redakci třeba sleduje, pozor, tady naše konkurence už vydala tohle, už zveřejnili tenhle obrázek, a že se potom v těch redakcích lidé baví, jestli by to také měli pustit, jestli nebudou pozadu, nebo jestli naopak se do jisté míry vymezí tím, že nenaskočí na nějakou vlnu. Děje se tohle? Tak já, když mám ten mikrofon, tak jenom to rychle doplním, pak už to předám kolegům. Já si to nemyslím. Za sebe říkám, že my jsme v ten den měli doslova takový jako firmol, že já jsem vůbec nevěděl, co dělá konkurence, a v tu chvíli mě to vlastně vůbec nezajímalo. Pro mě, nebo jako v dobrým slova smyslu, pro mě bylo důležité, aby my jsme to měli dobře a aby my jsme to měli korektně. Na druhou stranu samozřejmě ten argument podívat se, jak to dělá někdo jiný a jestli to dělá podobně a podle podobných pravidel, si myslím, že je na místě. A následně určitě i já jsem se koukal, jak to dělají Seznam Zprávy, jak to dělá Česká televize. Zajímá mě to, a i mým cílem je, abychom to dělali co nejvíc jednotně, to je směr nějak to kultivovat, to prostředí, ale že by to bylo úplně vodítko, že teď taky nechci nikoho jmenovat, ale vím, že jsou média, která tu fotku třeba měli poměrně dlouho a rozhodli se z nějakého důvodu k tomu přistoupit. Což jsem teda pochopil, že právně není úplně špatně, když jsem to řešil s našimi právníky, ale je tam ta etická rovina. Jo, zaznamenal jsem to, ale že bych v tu chvíli odpáskoval tu fotku, k tomu mě to nevedlo. Vlastně souhlas. My jsme si ten případ zarámovali do poměrně přísných pravidel. Čili samozřejmě koukáte na to, jak to dělá konkurence, jestli má verifikované nějaké informace, které se vám třeba nedaří ověřit, nebo na ně nemáte kapacity ověřit. Koukáte, jestli mají kompetentní zdroje. Ale protože jsme měli poměrně přísná pravidla, která tady vlastně zazněla a která vlastně jsou i definovaná tím, jak přistupovat obecně k novinařině, tak jsme ten tlak ani moc necítili. A musím říct, že nám nebude, že by to hrálo nějakou významnou nebo vůbec klíčovou roli, ale ono vlastně vás pozbudí jako přístup obchodního oddělení typově nebo vedení společnosti, která se rozhodla taky vypnout reklamy, což pak snižuje ten tlak na to, na ty kliky, o kterých tady se hovořilo, že vlastně vy jste se vlastně na to taky ptal, jestli to nehraje nějakou roli. A i to v té výzvě studentů to zaznělo. A vymezoval se vůči proti tomu i Jirka Kubík. A souhlasím vlastně svým způsobem s Davidem, co říkal na konci úplně. Ona, ta pravidla, OK, jo, nastavme je, ale neměla by být nějak jako dogmatická, protože tady já třeba, my máme nějaký poměrně konzervativní přístup, který kopíruje ty anglosaská pravidla, ale to netvrdím tím, a já se za nima stojím, ale netvrdím, že nejsou legitimní ty ostatní přístupy. Jo? A je fajn, že se o tom jako můžeme pobavit a nějaký rámec nastavit, protože tu zkušenost, kterou teď máme a vlastně i díky vaší iniciativě se tady o ní můžeme bavit, vlastně ačkoliv to nemusí být napsaný vyloženě, ale máme dostane k sobě, ta debata vlastně pomůže tomu, že to i mladí začínající novináři dostanou nějak do sebe, tak to rozhodnutí pak bude třeba erudovanější, jo, v těch daných okamžicích, kdy opravdu jde o minuty. Takže tak. Ta otázka byla, jestli jsme si záviděli nebo se inspirovali. No, já jenom na to řeknu, že pokud si dáme jasná pravidla, jak se chováme, tak samozřejmě můžeme pak maximálně pozorovat, že někdo se chová jinak. Takže třeba na Seznam Zprávách se to video, které pořídil ten dotyčný novinář, vysílačkář, nebo jak mu kdo všelijak říká, tak u nás se neobjevilo, protože jsme ho prostě nechtěli. A jinde se třeba objevilo, ale věděli jsme, proč ho nemáme.
je ta první fáze, pak následují další a další fáze. A tam si myslím, že se projevují ty rozdíly potom v těch médiích. Tady na začátku se samozřejmě každý snaží dělat tu práci, co nejlíp umí, a ten formul, jak tady popisovali kolegové, je takový, že sotva stihnete kouknout, se tam samozřejmě běží na televizích ostatní vysílání. Takže samozřejmě se podíváte, co se vysílá jinde, ale snažíte se o to, aby především to, co jde od vás, tak aby odpovídalo tomu standardu, který je nějakým způsobem nastavený. Myslím, že ten zlom potom přichází dál, a v tomhle myslím, že se ta debata vlastně začínala rozdělovat, a ten přístup těch různých médií se začal rozdělovat. Přišla, jestli se nepletu, tak to bylo 23. Přišla výzva od Univerzity Karlovy, aby jsme nezveřejňovali příběhy obětí. My jsme v té chvíli měli se souhlasem rodin natočené 2 nebo 3 příběhy rodin, které jsme měli připravené do vysílání událostí, a v 5 hodin jsme to prostě zastavili. Vystoupil moderátor, který řekl, že respektujeme přání, protože Univerzita Karlova tam operovala jménem všech těch příbuzných. To se samozřejmě posouvá časem, takže teď, když tady David mluvil o tom dokumentu, tak v tom dokumentu už ty příběhy byly, protože i Univerzita Karlova sama říká, že část těch příbuzných říká, my nechceme, aby se o našich příbuzných mluvilo jako o obětech, to jsou lidi, pojďme říkat jejich příběhy, pojďme tady nějakým způsobem prezentovat. Samozřejmě velmi podstatná role je hledání pozitivních příběhů, protože samozřejmě tahle tragédie se nějakým způsobem odehraje, ale co si pamatujeme z 11. září, nepamatujeme si Khalida Šajcha Mohamada, ale pamatujeme si hasiče, kteří stoupají do světového obchodního střediska, a pamatujeme si lidi, kteří byli schopni obětovat vlastní životy, aby letadlo nenarazilo do Kapitolu. Takže tady se objevovaly opět ty příběhy, ať už to byly příběhy policistů, anebo teď ten student, který vystupoval v tom dokumentu. Takže tady si myslím, že se to nějakým způsobem posouvalo. A mimochodem ten dokument Štěpán Vymětal byl u toho, když jsme konzultovali s univerzitou, jaké obrázky, se kterými oni mají problém, a to byly i obrázky, které byly zveřejněny i ze strany policie. I s těmi obrázky tam ti studenti měli problém, a i my jsme samozřejmě respektovali to, že nechceme zbytečně jitřit emoce a zbytečně navozovat nějaký zbytečný stres. Na druhou stranu velmi jsme zvažovali, jestli ten dokument dělat, ale ta zpětná vazba, která se k nám dostává, je, že to byla nějaký způsob vyrovnávání se s tím, co se vlastně odehrálo, s tím odstupem jednoho měsíce, který pro někoho může být pouhý začátek, pro někoho ani zdaleka ne. Takže si myslím, že ty skutečné rozdíly, vlastně to uvažování o tom, jak k tomu eticky přistupovat, se především projevily v těch dalších dnech, kdy se tam objevily nějaké rozdíly, ale na tom začátku myslím, že jsme všichni uvažovali víceméně podobně, a byly tam drobné rozdíly v řádu několika minut. Bych jenom na závěr ještě právě třeba k tomu videu toho kolegy nebo vysílačkáře, nebo jak mu říkejme, tak my jsme ho v rámci vydavatelství měli, protože já tady nejsem jenom za Reflex, ale za celé, řekněme, vydavatelství Czech News Center, kam spadá třeba Blesk. A my jsme se rozhodli to video nezveřejnit, jiná média v našem vydavatelství ho nějakým způsobem částečně třeba zveřejnila nebo celá, potom různě s tím pracovali. Já bych jenom chtěl říct, i David Klimeš to tady několikrát zmiňoval, já třeba mám velkého učitele v tomhle, v Radku Lajnovi, což je šéfredaktor Blesku, který si myslím, že přistupuje k některým tady těm věcem jako velmi, velmi citlivě a velmi dobře, protože on sedí kolikrát na těch jako opravdu třaskavých informacích, které má jako jediný v té zemi, protože Blesk má obrovské množství typů a různých tady těch videí a tady těch materiálů, na kterých sedí a prostě dál jako nepustí, protože oni řeknou, ne, tohle je za nás jako moc, protože oni mají s těmihle událostmi velké zkušenosti. A já jsem rád, že vlastně můžeme v rámci toho vydavatelství tuhle zkušenost sdílet a že jsme ji mohli vlastně od nich takhle trochu převzít i v rámci vlastně psaní nebo publikování věcí o téhle události. A že si uvědomujeme, že vlastně kreslíme tu čáru i tou debatou, kterou tady vedeme, i tím naším přístupem, který byl nejenom ten den, ale hlavně který je teď a v těch dalších dnech. A asi je dobře, že si to vlastně všichni uvědomujeme a že už tady vlastně spolu vedeme nějakou debatu a že rýsujeme ty obrysy, v jakých se to bude odehrávat třeba někdy příště, a doufejme, že vlastně nebude, ale i tohle je ten důkaz. Mně přijde, že ta debata se pohybuje v takové sinusoidě. Na začátku obrovský tlak na média, obviňování z toho, že něco přehnala. Další a další pravidla, která šla i proti všem těm pravidlům, byla daleko za hranicemi toho, co je normální, například ve Spojených státech nebo v dalších zemích, které mají podobné zkušenosti s podobnými činy.
Přijde mi, že teď se to začíná znovu vracet do normálu, začínáme se bavit o tom opravdu, kde najít tu hranici, a teď mi přijde, že ta debata začíná být opět racionální z obou dvou stran, jak ze strany médií, tak ze strany dalších institucí a lidí, kteří do té debaty vstupovali. Já jenom ještě možná doplním, aby jsme si to uvědomili, protože my tady hovoříme třeba o bezprostředních hodinách, možná dnech, kdy k tomu jako ty média nějakým způsobem přistupují, a ten faktor času hraje velkou roli, protože my se musíme vlastně bavit o těch dvou celcích jako odlišně. To je důležitý si uvědomit a tu debatu v tomhle tom i vést, jo, nebrat to paušálně, že média mají mít takovýhle pravidla, protože ono se to samozřejmě promění. A jak říkala paní docentka Čírtka, a ta mě vlastně přivedla, nebo já, jako na důležitý vlastně si uvědomit, že možná tady mají novináři mezery a novinářky v tom smyslu, že my k těm obětem třeba přistupujeme, nebo těm přeživším přistupujeme tak, že nějakou lidskou slušností, ale třeba neznáme úplně odborný přístup, který jsem dneska tady zaslechli. Tady si myslím, že je třeba nějaká mezera, možná nějaký edukativní jako přístup právě toho, jak ty věci popisovat, jak je vnímat, ale to je v té další fázi. Já řeknu možná ještě příklad, třeba vydat se na to místo bez Hostouň, místo, kde odkud pocházel ten střelec, je samozřejmě úplně v pořádku, nicméně jako přinášet ten okamžiky odtamtať od svědectví sousedů, že zdravil a nosil tašky, to nám neukazuje úplně to systémový. Myslím si, že zejména v té druhé fázi teďka přistupat k tomu tak, kde, jak tomu předcházet a hledat v tom systému nějaký mezery. Čili novináři tam a novinářky tam mají být, ale pak samozřejmě je důležitý, co o to, jaký materiál z toho jako přinesou a v jakém časovém horizontu. Já jsem jenom chtěl říct, že opravdu ten faktor času hrál velkou roli, protože myslím, že jsme to zažili všichni na sobě, nebo já to tak měl, že v těch prvních chvílích člověk vlastně o tom nechtěl vědět nic moc, nebo nic, nechtěl vědět detaily o pachateli, opravdu nemluvme o tom a tak dál, ale samozřejmě, jak ten čas plyne, tak sám si člověk uvědomí, že to takhle není, že o tom potřebuje vědět spoustu informací, jak se to stalo, proč se to stalo, dalo se tomu zabránit a tak dál. Takže kdybychom si nastavili pravidlo, že nikdy nebudeme o pachateli mluvit, nic o něm nebudeme zjišťovat, zapomeneme na něj, tak to není vůbec normální. To myslím, že všichni cítí na sobě, a teďko ten měsíc poté už je to, myslím, relativně silný názor. Myslím si, že média tehdy hodně bojovala s tím, že část veřejnosti opravdu nechtěla informace konzumovat, nechtěla o tom vědět nic víc, a najednou ta média byla tím, kdo ty informace přináší, a oni je nechtěli. Takže vlastně myslím, že se to stalo i takovým, nebo média se stala takovým katalyzátorem toho vzteku nebo toho zoufalství, protože najednou nebylo jakoby proti komu jinému to obrátit. Takhle jsem si to překládal i pro sebe, ale zároveň jsem těm pocitům rozuměl, protože sám jsem je vlastně taky měl. Taky jsem měl pocit už dost, už nechci, ale nešlo to. Pardon, my jsme tady rozjeli takzvaně debatu, ale já jsem byl třeba ten, kdo napsal, že o tom střelci nepotřebujeme vědět nic, že stačí vědět jenom, že to byla nula. Čím jsem se dostal do takového ideového sporu s některými kolegy, ale znova, to byl text napsaný vlastně ráno po té události v reakci vlastně na celou řadu materiálů, které jako ještě ten večer a to ráno vlastně jako vyšly, a byly to přesně reportáže typu zdravil, prosil, děkoval, slušnej kluk, vůbec si to neumíme vysvětlit, tak jsem na to vlastně jakoby zareagoval jiným textem, a dneska už vlastně jakoby víme, že potřebujeme jít i po nějakých informacích jako o něm, že to i potřebují třeba ti lidé vědět aspoň něco. Začím se ale stojím je, že jsme čekali na závěry policie, respektive na nějaké oficiálnější vyjádření, protože my, když vlastně tu debatu vezmeme zpátky, tak tohle byla debata, která se opravdu odvíjela pár hodin poté, a ta média byla opravdu rozdělena na ta, která prostě jako šla silně proti policii, šla silně vlastně po tom příběhu, dodnes vlastně z toho nic jako nevykřesala,
ale vlastně byla na tom jakoby opačném spektru v potřebě se vymezit. A tam já vidím třeba dluh nás, novinářů, kteří jsme se do té debaty zapojili, a beru to konkrétně na sebe, že vlastně jsme tu debatu trošku stáhli jako osobně mezi dvěma nebo třemi novináři prostě z různých ideových časopisů nebo médií, a myslím si, že tímhle směrem by se to rozhodně odvíjet nemělo, a jsem rád, že se to tady a v budoucnu takhle odvíjet nebude, že to byl jenom prostě nějaký názorová přestřelka, ale že ta debata je opravdu racionální a racionalizuje se. Já musím, pardon. Ne, já jsem chtěl jenom říct, že myslím si, že do určitý míry nebezpečný střílet do těch novinářů ve smyslu jako pouštět se opravdu do ostrý kritiky, že selhali. Já si myslím, že většina z nás, kdo tady sedíme, tak vyvozujeme nějakou sebereflexi už jenom tím, že tady sedíme, že vedeme diskuze ve svých redakcích, slyšíme názory svých redaktorů, editorů a snažíme se dělat tu práci, jak nejlíp umíme, čímž neříkám, že jsme nechybovali, proto říkám, že je důležitá sebereflexe. Ale já jsem měl někdy pocit, myslím, že to padlo i v tom předchozím bloku, když tak mě doplníte, že i novináři byli jako v ozovkách v první linii, jo, čímž se vůbec nechci postavit vedle záchranářů a policistů, kteří ta linie byla úplně někde jinde, ale já tím chci říct jinou věc, že i já cítím jako u svých kolegů a u svého týmu těch lidí, že jsou z toho fakt jako špatní. Jo, a je to měsíc a myslím si, že jako opakovat tu kritiku stále dokola vůči ním možná taky do určitý míry není fér. Můžu jenom dodat, tam, tady u těch věcí vždycky je dost škodlivá jako paušalizace. Ona je to přístup takový jako zkušený novináři, takže víme, že jako to je skoro už modus operandi takový. Ale já bych chtěl poukázat ještě na jednu věc, a to je, která by zasloužila debatu, a to je jako chování, nebo respektive sociální sítě jako takové. Jo. Myslím teď jako novináři a jejich přístup k sociálním sítím v tom okamžiku, kdy se to dělo. To není jenom ty oficiální výstupy za média, ale zároveň prostě nějaký vystupování a řekněme prodlužování dosahu věcí a tím pádem i jako vlastně svým způsobem verifikování těch věcí, ale verifikováním fuzovka, protože to se šířily nepodložené věci, tak tady bych třeba apeloval na to, aby byli novináři, kteří mají nějaký dosah jako zdrženlivý. Tady to je podle mě diskuze, která by měla taky zaznít, no to není, to už nespadá pod nějakou editoriální kontrolu zpravidla. Takže do budoucna bych vás, mladý novinářky a novináře, na vás apeloval v tom, že protože vy v nějakých sociálních médiích fungujete v podstatě online, přistupovali k tomu velmi zodpovědně a zdrženlivě. Zmínil jste mladé novináře a novinářky, mimo jiné autory třeba našeho otevřeného dopisu redakcím. Mladí novináři v něm redakce kritizují za mnoho eticky sporných problémů a mnozí z vás třeba ve svých redakcích máte některé studenty žurnalistiky a jsou to mladí lidé, kolikrát talentovaní novináři, kteří mají nějaké sny a za nimi si jdou třeba i studiem toho univerzitního oboru, kdy soustavně se musí učit novinářskou etiku, jsou z ní pravidelně testováni, zkoušení, aby vůbec mohli ve studiu pokračovat, dokončit ho. A pak se spoustě z nich stane, neříkám, že se to musí týkat kteréhokoliv z vašich médií, ale tuhle zkušenost slýcháme často, že přijdou do toho skutečného média, skutečné redakce, a tam jsou jejich etické ideály a představy o tom, jak by měl správně fungovat novinář, v podstatě pošlapány, že je to tak nějak semele. Co děláte jako šéfredaktoři velkých médií pro to, aby se tahle situace zlepšila, nebo v lepším případě, aby k ní ve vašich redakcích nikdy nedošlo? To je hodně akademická otázka a děkuji za ní. My se snažíme, my ke každému začínajícímu novináři nebo novinářce přistupujeme velmi zodpovědně v tom smyslu, že s ní pracujeme hodně detailně, máme na to vyčleněné prostě editorské kapacity, ona se to i plácí. Ti lidé tam u nás zůstávají, můžeme na ně pracovat dál, vlastně nám tvoří teďka už část redakce, já jsem faktuálně třeba půl roku a vlastně už většina z nich jsou lidi, kteří přišli tam na stáž. Velmi šikovní Tomáš Klezl, mimochodem, a ten tam přišel dřív než já. Tak tímhle způsobem. A jako
Myslím, že u nás to platí tak, že oni mají, ne že by měli rovné hlasovací právo, ale jako jsou členy té diskuze. Jo, na poradách je vlastně součástí toho, když jsme debatovali, jak ty věci zpracovávat tady v těch mimořádných situacích, tak jsou právoplatní účastníci té debaty a věřím, že tímhle způsobem vlastně je motivujeme a vlastně obrušujeme to je třeba případné znechucení z té praxe, protože ta praxe skutečně je jiná, než se učí na škole. Máme v redakci Seznam zpráv taky spoustu kolegů, studentů, elévů, ale i jako už plnohodnotných redaktorů, kteří donedávna studovali, takže v tomto směru přicházíme i my do kontaktu s mladými novináři, jsme za to rádi. Dokonce teď otvíráme akademii Seznam zpráv, kam zveme vlastně studenty, aby se zapojili do stáže, kterou rozjíždíme. A jenom na tu otázku, jak jste ji formuloval, ono se na to hrozně špatně odpovídá, protože vlastně i v tom dopisu to bylo všechno tak zobecněné, ale úplně všechno. To znamená, že já si v tom nenajdu vůbec žádný prohřešek, nad kterým bych tady teď měl jako přemýšlet, protože nevím, co tím myslí. A chce se mi říct, že nic takového se u nás nestalo. Ale třeba by mě někdo vyvedl z omylu. Já se taky těším na debatu, až si probereme ty konkrétní věci. Až tady budeme bavit o věcech, které zajímají i vás. A jinak obecně ideální je dodržovat ty etické principy a vysvětlovat, proč některé věci děláme tak, jak je děláme a proč si myslíme, že je to takhle správně. No, doufám, že to takhle funguje. Tady dost lidí z České televize, tak mi pak můžou říct, že ne. Tak já si možná přihřiju polívčičku, tak chystáme něco jako akademii, tak kdybyste došli do Seznamu a pak o kousek dál na Anděl, tak budeme rádi. Ne, já si myslím, že i u nás elevové nebo studenti dostávají poměrně velký prostor, snažíme se s nimi mluvit, dokonce není to ani tak, že by nemohli mluvit s šéfredaktorem, se spoustou lidí mluvím napřímo. Já dokonce mám to štěstí, že mám v redakci jednu spoluautorku toho otevřeného dopisu a já jsem s ní strávil hodinu a půl, kdy jsme seděli. Ona začala se mnou tu debatu tím, jako vlastně trošku v legraci, já jsem si myslel, že mě za to vyhodíte. Rozhodně se to nestalo, ani to nebyla moje úvaha, ale bylo pro mě strašně důležité si rozebrat jednotlivý body a k těm bodům se vyjádřit z pohledu šéfredaktora, tak jak jsem to vnímal já. Myslím si, že tam na mě kouká kolegyně, že oba jsme potom odcházeli vlastně poměrně spokojení s tím, že jsme si odpověděli nebo aspoň jsme se snažili odpovědět na ty otázky. Já jsem se snažil nějakým způsobem rozporovat právě tu obecnost a to, že jsem přesvědčený, že i dnes, ať nějak pochybil, tak to nebylo nic úplně fatálního, myslím. Nevím, ale snažím se se všemi těmi studenty o tom mluvit, ať už tak, že jsem si povolal tu spoluautorku, tak následně jsme potom udělali takovou velkou debatu na iDNESu, která byla poměrně kritická, ale myslím si, že jsme se snažili tam nějaké věci vyříkat a asi v tom budeme určitě pokračovat. Tak já znova řeknu, že my jsme malá redakce, takže nemáme nic jako akademii pro elévy, ale... Já se elévům a externistům věnuju osobně 7 let v Reflexu. Jako vlastně člověk na webu, i jako šéf webu, i teďka jako šéfredaktor, takže kdo budete mít zájem a nebudete chtít jít do velkého média, tak klidně přijďte do Holešovic nebo od Března na Hagibor a můžete mi to říct, jak to děláme špatně a já vás budu poslouchat, protože my tam máme poměrně jako otevřený přístup v té redakci a ten Reflex, jak je názorový a snaží se být silný v některých těch názorech a tématech, tak se tam třeba hodně i křičí a debatuje a ten názor je tam ale jako slyšet každýho, protože to je výhoda toho menšího kolektivu, že potom jste víc slyšet třeba. A myslím si, že co se týče třeba názoru mladých lidí, tak já, i když nejsem už tak úplně mladý, tak jsem třeba důkazem toho, že i ti mladí lidé mohou v médiích dostávat prostor. Máme taky akademii. Najdete nás na Kavčích horách a můžeme vám slíbit krev, pot a slzy, takže přijďte.
Pánové, zažili jste třeba úplně na druhou stranu situaci, že by příliv mladých, třeba i vystudovaných novinářů vaše redakce třeba nějak obohatil, že by vás přiměl, abyste na některé věci nahlíželi možná nějakou novou optikou, abyste třeba uvažovali na základě právě takových diskuzí, které tu byly zmíněny s těmi studenty, o nějakých změnách, řekněme, o nějakých implementací novinek do manuálů, etických kodexů, čehokoliv? Tak ti mladí kolegové jsou opravdu součástí těch diskuzí v redakci, takže neumím to teď vyčlenit, že ten konkrétní bod, o kterém jsme se bavili a rozhodli, tak vyšel z nějakého impulzu od studentů a takhle to nedělíme. Opravdu ti lidé jsou, nevím, tak z 25% ta redakce je opravdu složená z lidí, kteří nedávno absolvovali školu a zapojují se do úplně všech debat, takže myslím si, že se to takhle generačně nedá rozdělit. Je to vlastně takové neustálé vzájemné ovlivňování. Já nemám co dodat, jo? To je naprostý souhlas. Možná v tom smyslu, že nerozdělujeme, jestli někdo mladší studuje nebo ne, protože ten názor je prostě právoplatný a můžeme se o něm bavit, nebo nějaký pohled. Možná ta témata, která mladší generaci zajímaví, tak ty jsou pro nás třeba inspirativní, jo? Třeba při editorském nebo dramaturgickém výběru respondentů nebo obecně zpracování, formátu zpracování. To je pro nás inspirativní. Vlastně není co dodat. No. Věřte tomu, že myslím, že u většiny redakcí, kde jsem byl, je k tím mladým přistupováno poměrně jako velkoryse. Jo, já to vidím podobně jako Pavel Švec. Já jenom možná řeknu, že zase na druhé straně je fajn, když studenti nebo začínající levové v nějakém smyslu dají na ty zkušený novináře. Jo, že někdy se to hodí, takže ano, ten jejich přístup je inspirativní, jejich témata jsou inspirativní, ale někdy si myslím, že je zase důležitá ta druhá strana. My jsme ohledně té střelby vedli tu debatu poměrně široce, máme tam věkově napříč a je opravdu zajímavý sledovat, já se v tuhle chvíli cítím někde uprostřed, nejenom generačně, ale myslím teď názorově, ta starší generace opravdu by o tom referovala jinak, za mě mnohem otevřeněji. Pak je tady nějaký jako střední proud, který já považuji za racionální, to znamená, ano, psát o tom, ale psát o tom tak, aby jsme mysleli na všechny ty aspekty, o kterých jsme tady mluvili, ale podle mě nemůžeme dělat, že to nejde, tak to je ten můj proud a pak je tam některý ten radikálnější, který sklouzává k tomu nepsat o tom vůbec. Já možná dám vlastně konkrétní případ tady toho generačního střetu v redakci nebo u nás, co se týče těch následujících témat po tom incidentu, tak zatímco ta starší část chtěla řešit vlastně jako zbraňovou legislativu a bezpečnost a to, tak ta mladší část chtěla řešit hlavně duševní zdraví. A to si myslím, že je dost jako podstatný point té debaty, který jsme na základě toho taky zařadili do toho redakčního přístupu. A jenom bych chtěl říct, že když jsme se tady bavili o novinářích v první linii a o vlastně nějakém mentálním ošetření novinářů, tak že my máme aspoň jakoby online terapie v rámci jako práce, který vlastně kolegové můžou využívat nejenom tady po těch incidentech, ale vlastně celý rok. Položím ještě jednu velmi rychlou otázku, potom se přesuneme k diskuzi s vámi, s publikem, takže poprosím teď, abyste si rozmysleli definitivně své dotazy. Vraťme se teď přímo k té střelbě, tohle byl takový druhý blok, protože téma mladých novinářů v redakci právě díky provázanosti s tím dopisem redakcím je velmi zblížené s tímhle tématem. A teď možná na závěr pro vás možnost nějakým způsobem vaše redakce třeba pochválit za konkrétní aspekt pokrývání té střelby, protože předpokládám, že mezi těmi dotazy od publika budou určitě nějaké, které budou konkrétní, kritické, třeba rýpavé do něčeho. Tak teď se mi pokuste každý říct velmi rychle jeden aspekt, který si myslíte, že se vaší redakci opravdu povedl a kdyby se, nedej bože, v budoucnu stalo něco podobného, tak se budete moct přímo k tomu vrátit a říct si, tohle se nám povedlo. Já řeknu jenom dvě slova vlastně. Zdrženlivost a zodpovědnost. A ta zodpovědnost je jak profesní, tak etická. Souhlasím. Určitě to byla zodpovědnost a já bych
hlavně ocenil to nasazení. Myslím, že všem těm lidem opravdu patří velký dík, editory, redaktory a elevy, studenty, kteří tam strávili spoustu času a odvedli spoustu skvělý práce. A já si myslím, že kdyby to nasazení vypadalo takhle vždycky, tak do budoucna, tak si myslím, že to je jenom dobře. To, co si, jenom ještě se vrátím k tomu dopisu, můžu jednou dvěma větama. Já si myslím, že jako bychom měli se snažit tu naší práci prezentovat co nejlíp a neměli bychom sklouzávat k tomu, že druhý den sledujeme tiskovou konferenci ministra vnitra, který kritizuje ta média a říká, že vlastně do určité míry tu roli nezvládli, místo toho, aby jsme se ptali na otázky, které nás zajímají. Takhle to vnímám já. On to psal Jirka Kubík na konci, my jsme se o tom bavili na začátku, že jsem si dneska znova přečetl ten jeho text a myslím si, že jestli to má být něco na závěr, co bych měl říct, tak je to opravdu jako nerezignujme zase na tu práci. Já jsem s tou kolegyní, se kterou jsem mluvil, tak jsem vyjádřil takovou obavu nebo varování, že bych nechtěl, aby ta budoucí generace byla přeopatrná. Což nesouvisí s tím, že by měla být opatrná, ale přeopatrná, protože naším úkolem je se ptát, naším úkolem je zjišťovat. A o to víc, když jsem četl ten text Filozofické fakulty, která zveřejnila, jakým způsobem z jejich pohledu byl ten sled událostí, tak si myslím, že to je velkou inspirací a povinností ptát se novinářů, ptát se politiků a policie, jestli to opravdu bylo tak nebo ne. A já jsem ještě zaznamenal jednu kritiku směrem k nám a to bylo, jakým způsobem jsme se věnovali kauze Marian Jurečka. A já si myslím, že to je právě nesmírně důležitý. Nejde o to, jestli byl na večírku nebo ne, ale jestli lže nebo ne. A to si myslím, že je podstata toho, čím bychom se měli zabývat. Já s tím souhlasím, jenom souhlasím i s přístupem ke kauze Jurečka. Jenom dodám za sebe, který k těm všem vlastnostem oceněným, tak samozřejmě souhlasím s nima. Já bych za sebe dodal jakousi mentální otrlost kolegů a kolegyň v tom nejenom zpracovávat vlastně téma, které se jich třeba osobně nebo nějak blízce dotýká, a protože tam máme spoustu absolventů i vlastně lidí, kteří tam měli kamarády, ale i otrlost v tom pracovat s těmi následky, co se týče ne úplně vždycky vřelého přijetí od čtenářského spektra, protože novinařina tady má i díky předchozí vládě a předchozímu prezidentovi velmi jako nehezkou pozici a novináři jsou u velké části společnosti nepřítelem číslo jedna, vůči kterým si projektují veškerou svoji nenávist v životě. A vy v momentě, kdy vy jste na to vlastně nějakým způsobem připraveni, protože se s tím setkáváte už řadu let, pokud řadu let v médiích pracujete, tak vlastně nikdy nenapíšete něco, co se líbí úplně všem, ale ten příliv té iracionální nenávisti, který se valí vlastně v posledních letech, je opravdu enormní a o to větší je, když je to v závislosti na text, který napíšete o takovéhle události a stojíte si za ním a není v něm vlastně nic špatně a ty lidé vám to jdou jenom vlastně jako vytmavit, protože vás nemají rádi jako novináře nebo jako to médium, tak ta míra otrlosti kolegů, když prostě sledovali ty komentáře na sociálních sítích, komentáře po články, tak ta byla opravdu potřeba. A já jim za to děkuju. Tak já se k tomu připojím. Já jsem opravdu hrdý na své kolegy, kteří dokázali v téhle situaci to zvládnout, dokázali být pořád těmi novináři, kteří chtějí zjišťovat, co se děje, proč se to děje, ptát se, kontrolovat to, jestli všechno bylo tak, jak mělo být. A bylo to opravdu stížené tím ohlasem od části veřejnosti, který přicházel. A myslím si, že je důležité, že opravdu nezapomněli, že jsou novináři. A co je jejich práce? Obrovské zepětí, sepětí té redakce. Občas se říká, že ta poslední generace nemá vztah k té práci, to se totálně popřelo během toho, kdy najednou všichni přišli do práce, všichni chtěli pomáhat, všichni chtěli dělat při vědomí té obrovské zodpovědnosti, kterou my všichni máme. Na nás je to extrémně velká tíha toho. A pak přišel ten dopis, který jsem si přečet a trošku mě vytočil, protože jsem si udělal měl jsem z toho trošku pocit, že vlastně nejlepší by bylo, kdybychom nevysílali, že to bude nejistější, nikoho se nedotkneme. A vlastně jsem si udělal tu
představil, jaký by byl ten scénář, že bychom tam měli ty plány ministra zdravotnictví a čekali na to, až nám policie řekne, co se ve skutečnosti stalo. A ty lidi, kteří, a to vím, protože nám to říkal, že kvůli vysílání ČT24 měli naplánovanou cestu do centra, nejeli tam například, drobný příklad toho, jakou roli média se hrála. Šířili by se dezinformace o tom, že ve skutečnosti měl ukrajinské jméno, byl to Ukrajinec, nebo možná to byl nějaký Arab, který spáchal teroristický čin. Tohle všechno média díky tomu, že odvedla svoji práci, tak nic z toho se nestalo. Bavme se o těch detailech, ale myslím si, že v tom celku média obstala. Děkuji vám za odpovědi na mé dotazy a především za diskuzi, kterou jste provedli mezi sebou. A teď tedy přejdeme na dotazy od publika. Pan David Klimeš se hlásí, takže předáme mikrofon jemu a potom budeme sledovat další ruce. Děkuju. Já znovu jenom zdůrazním určitě obrovský obdiv tomu, co ty redakce musely v té vypjaté chvíli zvládnout. Je jasné, že to nejde bez chyb. A znovu připomenu to, co jsem říkal na začátku, že kdybych já ještě byl v těch redakcích, tak ty chyby dělám já. To je mi to úplně jasné. Jenom na druhou stranu, a ještě jedna věc, jsem rád, že vlastně z té poměrně vypjaté debaty, jak to popisoval Michal, se dostáváme teď v té vlně do nějakého většího konsenzu, je to fajn, ale zase bych byl rád, abychom to s tím konsenzem nepřeháněli a skutečně si myslím, že média budou tak silná, jak budeme schopni se vyrovnat s těmi chybami a ještě navíc teda věc, která sem asi nepatří, myslím, že teď třeba máme 2 roky opravdu takhle postupovat, kdo ví, jakým způsobem budeme postupovat za 2 roky, jestli nebudou média bojovat o vlastně základy své nezávislosti. A přestože je tady tenhle konsenzus, tak pořád, díval jsem se na to před hodinou, nacházím na jednom z webů to video toho vysílačkáře, to já jsem nevěděl, že se tomu takhle říká tomu člověkovi, který je za tím paywallem a obalený reklamou. A tady si myslím, že jako asi by, nebo já to tak vnímám, že ani to video by se nemuselo používat, určitě ne v té akutní fázi, maximálně k tomu přistoupit, myslím, že tak to bylo v Seznamu zprávy, že se přepisovaly kusy a tím to skončilo. A je pro mě třeba naprosto jako nepřijatelné, aby se na to lákal paywall, nepochybně to funguje, prostě na tohle se určitě na určitě sbírá a okolo ta reklama je zobrazena. Stejně tak myslím, že se ukázalo ne to, jak je složité přistupovat těm neověřeným informacím, které se hrnou ze všech stran. Skutečně jeden z těch bodů, co jsem psal taky v té emoci den po vlastně té tragédii, že by neměla být média sociální sítí, ale její korektivem. Tak tam vlastně mě přijde na tom smutnější, ano, těžko se ověřují některé ty věci sociální sítí, ale tam vlastně některá média nebyla schopná dobře pochopit to, co říká ta policie, protože skutečně ta policie si je celou dobu mluvila o tom, že prověřuje ten účet. A tady mám trošku strach, že ta snaha o to nebýt příliš při zdi, tak některá média, typicky největší ten tlak byl na online, já to chápu, dovodila z toho, tak my to teda napíšeme. Policie potvrdila, že vlastníkem toho účtu je ten David K. A tohle jsou, myslím, jako chyby, které je potřeba reflektovat, jakkoliv teď už zase čas se posunul a skutečně pro mě by bylo dobré, kdyby vlastně to, co i je často v těch redakcích, Pavel mluvil o tom, že bylo nějaké desatero, které jste si řekli a myslím, že aktuálně to vyšlo jako velmi, velmi pěkně, tak kdyby něco jste řekli svým čtenářům, divákům, Jiří Kubík zareagoval ještě před Vánoci, po Vánocích, ale moc dalšího to nebylo a přesto je zjevné, že to řešíte opravdu enormně. A já dokážu představit, že i někdo z vás odůvodní, tak do toho videa jsme šli, chceme, aby to bylo venku, je to třeba pro ten bulvár prostě trošku jiná věc, než pro ty údajně seriózní média, ale nějak to odůvodnit. Je to opravdu to, co je to audience expectation, nějak pracovat s tou důvěrou. A jenom mám strach, že, a proto jsem to psal toho 22. a myslím, že i to byla ta pointa toho dopisu, že toho 22. bylo jasné, že bylo to extrémní, bylo to strašně těžké pro ty novináře, byli v první lize, ale ty chyby se staly. A kdy teda se o tom začneme bavit? A trvalo to poměrně dlouho. Takže za mě ano, jsem rád, že tady se nachází konsenzus. Je zjevné, že některé redakce to mají
zvládnuté díky tomu, že se třeba zabývají hodně tím krimi, to myslím, že byl třeba ten Blesk. Někdo to má díky zahraničním zkušenostem a prostě protože ten drobnohled je u České televize extrémní, ale myslím, že spousta dalším médiím to ještě trošku chybí a myslím, že tohle by mohlo být nějaké posunutí, aby se tomu také více věnovali. A mám otázku. Otázka je to, co říkal co Pavel, jak by se měli chovat novináři na těch sítích. Byl to takový apel, ale já jsem na těch sítích teď nebyl asi 2 roky a vrátil jsem se v té události, koukal jsem a asi nejabsurdnější mě přišlo, když jeden novinář v té chvíli jeho médium mělo nesmysl o tom Telegramu, což chápu, jak se stalo, a zároveň upozorňoval ČT24, aby si na to dala pozor. Tam jsem jako zajímavě viděl, že na ČT24 klademe trošku vyšší nároky než na nějaká jiná média. Tak jak vlastně se díváte na to, jak, nechci říct disciplinovat, ale jakým způsobem doporučovat něco svým kolegům, redaktorům, protože třeba myslím si, že v té krizové situaci některé ty tweety neměly být napsány. A možná si to myslí teď už i ty dotyční redaktoři. Tak jak na to? Děkuju. Já začnu přiznáním. My jsme to video odvysílali. Odvysílali jsme ho po rozsáhlé redakční diskusi, do kterých se zapojovali i mladí kolegové. Na sociálních sítích třeba nebylo, ale to video jsme odvysílali z jednoho důvodu. 21. večer, protože to video podle nás zachycovalo ten policejní zásah. To nebylo, z našeho pohledu nám nejde o kliky, nejde nám o reklamu, nic takového, přineslo informaci. Mimochodem policie s tím videem pracovala taky, samozřejmě upraveným podobně jako my, ale pracovala s tím videem taky, takže to video po rozsáhlé redakční debatě jsme uveřejnili, už s ním samozřejmě pracujeme s odstupem času jinak. Bylo to toho 21., kdy to podle mě přineslo podstatnou informaci o tom, jak ten zásah probíhal a vlastně jakou práci tam ty policisti předvedli, neuvěřitelnou práci. Co se týče sociálních sítí, to pravidlo je jednoduché. V České televizi všem říkám, nepiš na sociální sítě, co by si neřekl ve vysílání. Jednoduché pravidlo. To s Michalem souhlasím, že ten apel na redaktory, jak se Davide ptal, tak je jednoduchý. Prostě chovej se tak, jak se můžeš chovat a co píšeš do vlastního média. Někdy je třeba to vysvětlit důrazněji, ale myslím si, že ta komunikace i v rámci redakce takhle normálně funguje. Jinak, už jsem to tu říkal, tahle debata je nesmírně užitečná, ale my už jsme si o těch věcech promlouvali v rámci redakce s redakční radou, kterou máme složenou z velmi respektovaných lidí. Máme tam bývalého ústavního soudce, máme tam šéfredaktorku deníku SME, máme tam vysokoškolského učitele žurnalistiky Petra Orsága z Olomouce, Jindřich Šídlo tam je. Takže vlastně my na tohle téma vedeme debaty v redakci s redakční radou. Nechali jsme si zpracovat od agentury Media Tenor analýzu toho, jak média postupovala, jak z toho vychází Seznam zprávy. Takže tu debatu rozhodně dál povedeme, stejně jako si z toho odneseme nějaké ponaučení a základní pravidla pro tyto situace, které doufáme všichni, že se nebudou opakovat. No není vlastně co dodat, jo. Chovej se tak, jako kdybys to psal a chovej se o to víc odpovědněji, protože tam chybí editoriální kontrola. Jednoduchý. Tak já to budu mít asi nejtěžší. Já půjdu z kůží na trh. To video, o kterém mluvíte, je i dnes. My jsme asi podobně jako v České televizi vedli velikou debatu o tom, jestli to video dát nebo ne. Ty argumenty byly různý, nebylo to jednoznačný. A já za sebe říkám, že do dneška o tom nejsem přesvědčený úplně. Ale na druhou stranu já naprosto souhlasím s tím, co říká Michal Kuba. To znamená, to je jako jediná, v tu chvíli to byla nějaký jediný svědectví, nějaký jediný úkaz té situace a bylo velký dilema, jestli to dát a jak to dát. A teď se dostávám k tomu paywallu. Já si myslím, že je trošku chybně uvažovat nad tím, že to je monetizace. Jako je, samozřejmě, nepopírám to, ale já se pokusím to vysvětlit, jo. Ale vy tím nějakým způsobem omezíte ten dosah toho videa. Jo? Dáváte ho jako jenom určitý skupině čtenářů a naším cílem a priori nebylo, aby nám za to zaplatili. To je jedna rovina. A druhá je, že následně druhý den, to znamená 22. prosince, po tiskové konferenci ministra vnitra a policejního prezidenta, kde apelovali na to, aby to video nějakým způsobem se dál nešířilo, tak my jsme ho nesmazali, proto jste ho teď našel, ale v podstatě byste ho, doufám, teda neměl
od toho 22. najít v podstatě v žádném článku. To znamená, už jsme s ním nějakým způsobem dál nepracovali. Myslím si, že to dilema, a teď si naběhnu sám, a jenom upozorňuji, nejsem šéfredaktor Mladé fronty dnes, tak pokud se mě budete ptát na titulku Mladé fronty dnes, tak by bylo záhodno si pozvat jeho šéfredaktora, ale jenom tím chci říct to, co říkal Martin, jo, že každý to médium v tom vydavatelství k tomu přistupuje trochu jinak, je to na nějaké jeho jako odpovědnosti. A i tam se vedla velká debata o té fotce na titulní straně druhý den. Já jsem byl rád, že jsem nebyl ten, který tu fotku musel vybírat a rozhodovat o ní. Ale jenom k tomu chci říct, že když jsme se o tom bavili později, tak spousta těch lidí jako šéfeditorů, šéfredaktorů, vedoucích vydání a tak dále, argumentovala hodně podobně, jo? Že to byl tak silný okamžik, tak tragická věc pro Českou republiku a tak vypovídající fotka, že se rozhodli tam dát. Takže já jenom tím chci říct, že ty věci nevznikají úplně jako tupě. Jo? Přemýšlí se o nich a samozřejmě je fair tady stoprocentně to nějakým způsobem otevřít a vyargumentovat, nebo se o to aspoň pokusit. A no, to je asi celý. Nevím, jestli tak. Ne, já se naštěstí nemusím omlouvat. Já, jenom tady v tom případě teda. Ale jako k tomuhle se jako vrátím. Já se vrátím k těm sítím, protože jsem na nich tady jako kolegové taky aktivní, tak já vždycky kromě tady té zásady říkám, že tam doporučuji zdrženlivost a víc než kde jinde tam platí ta nutnost se omluvit, pokud ten člověk udělá chybu. Já si myslím, že se hrozně těžko a těžkopádně mluví o té ochotě přiznat si chybu a omluvit se bez nějakých vytáček, což do nějaké míry koresponduje i třeba s politickou reprezentací, která k tomu taky není úplně nakloněná a ty chyby se jako nepřiznávají a většinou se lidé různě vytáčí, jak jsme mohli vidět třeba na případu Mariana Jurečky. Tak je dobré na těch sítích prostě a nejenom na nich, ale právě i v té novinářské práci, když ta chyba vznikne, tak se co nejrychleji omluvit a přiznat ji. A to je jakoby to, co by měl reflex razit pode mnou a doufám, že bude. A kdyby jsme to neudělali, tak mi to dejte vědět. Můžu jenom, ještě mě napadla jedna věc monetizaci nebo tomu paywallu. Ono tohle to je podle mě na solo debatu, protože ta kritika míří k dnesu, ale myslím, že bychom našli i další, kteří běžně pracují jako s paywallem nebo s placeným obsahem. Ale dneska už vznikají jako platformy, spousta novinářů funguje na Hero, Hero, Patreon a tak dále, nechají se za ten obsah platit. Udělali spoustu zajímavých rozhovorů se spoustou odborníků, vy jste byl mezi nimi, tuším, a po půl hodině toho rozhovoru je to utnuté za paywallem. Jo. Já jenom, to není kritika, já jenom otvírám spíš tu debatu, že ta doba toho placeného obsahu jako přichází, musíme o ní debatovat, my jsme spolu o ní vlastně debatovali v událostech, komentářích. A myslím si, že plošně říct, jako přestaňme monetizovat v takovéhle události, do budoucna nebude možný. Máme tu ještě nějaký dotaz, tenhle nám zabral něco málo přes čtvrt hodiny, tak zkusme ještě jeden. A klidně může být adresný přímo na jednoho z pánů šéfredaktorů, ať nám to tady zabere méně času. Můj dotaz bude poměrně konkrétní, byť tedy na všechny. V první řadě, pánové, moc krát bych vám chtěl poděkovat, že jste přijali pozvání a že jste se nebáli sem přijít a čelit takhle napřímo konfrontaci. Opravdu si moc vážím jednak tohodle a jednak hlavně práce vás všech. Opravdu za to velice děkuji. Přijde nicméně. Nicméně zatím jsme od vás zcela logicky a oprávněně slyšeli především obhajobu vašeho média, vašeho jednání, což je naprosto v pořádku, naprosto správně. Nicméně bych vás chtěl požádat i o trošku negativní sebereflexe a jestli vás můžu poprosit, prosím, zkuste vybrat nějakou věc, kterou vnímáte teď zpětně, třeba s odstupem nějakého času, že vaše médium neudělalo úplně správně a mohli byste se z toho poučit udělat lépe. A jako taková trošku podotázka, co konkrétně jste si odnesli z dnešního prvního bloku, ať už je to nějaké přímo doporučení, nebo alespoň námět k nějaké hlubší diskuzi u vás v redakci. Moc krát vám děkuji. Já budu velmi stručný. Jenom. Já si z toho odnáším to, my jsme nevypli monetizaci u toho, jednak protože to na tom našem webu není tak snadný, čímž přiznávám, že ho máme v hrozném stavu, ale prostě je to tak, takže příště, ač třeba u tématu jako válka na Ukrajině jsme to dokázali,
protože to byl vlastně jako vývojářský zásah. Tady jsme to neudělali, protože to časové okno bylo velmi malý a upřímně mě to osobně ani vlastně nenapadlo v tom jako presu, že bych to mohl udělat. No a to je asi všechno. Jo, nebo jaká byla ta druhá otázka? Poučení z prvního bloku, ano, jo, přístup k obětem, protože já se hodně věnuju tématu domácího sexualizovaného násilí, tak se snažím k těm obětem přistupovat jako k obětem tady těch trestných činů, ale je to samozřejmě rozdíl a dneska jsem tady slyšel nějaký jako zajímavý pointy, o kterých si ještě zkusím víc přečíst. No, pro mě ta první část inspirativní asi v hodně věcech, ale já si myslím, že to, co tady padlo, je uplatnění možný vlastně v mnohem více případech, než je ta střelba. Jo, a to si myslím, že má... Já si troufnu říct, že ve většině případů si opravdu na ty věci dáváme pozor. Jo, ale samozřejmě vedeme různé debaty, jak přistoupit k lidem, kteří jsou u soudu, do jaký míry to může někoho inspirovat, i tohleto. Myslím, že je to spousta otázek, které ta střelba a ta následná debata potom otevřela. Jenom souhlas s Matyášem, co říká, bych ještě možná co mě jako inspirovalo, kromě paní docentky Čírtkové a možná větší, hlubší analýzy u takhle mimořádných situací a hlubší analýzy toho, jak k tomu přistupovat novinářsky, tak je to, co říkal David, vlastně jestli nevytvořit prostě nějakou platformu, kde jako něco institucionalizovaného, kde by se to dalo dělat víc, jo, než je dneska třeba syndikát novinářů nebo nějak reformovat. Jo. To je věc, která, ale ta souvisí s tou kritikou těch médií. Jo. To nemusí být jenom jako obrana nebo zlepšování nějaký situace nebo zlepšování své práce, ale prostě i řešení nějakých útoků, kterým čelí novinářky a novináři a množí se. Je to mnohem šílenější doba, než byla před 10 lety a budete jim čelit. Tak je to tohle. Abych odpověděl, já bych přistoupil třeba jinak v ten první v těch akutních minutách a hodinách asi ne. Tam jsem za tu zdrženlivost takoby rád a vlastně bych ji držel dál. Možná i v souvislosti s tím, jak to vnímají ty oběty nebo ty přeživší nebo ty pozůstalí, třeba přistoupil jinak k titulkům v druhý na ty následující dny. Ne snad méně cynicky, to ne, ale spíš vnímat je víc citlivě. Vnímat to víc citlivě. Děkuji za dotaz. Tak já jenom se vrátím k tomu textu, který tady zmiňoval už David Klimeš. Já jsem ho napsal 23. prosince, vlastně 2 dny poté, a bylo to proto, že jsem cítil potřebu se k tomu vyjádřit. Jednak k jedné chybě, která se u nás stala, to znamená, nebyl důvod se k tomu nepostavit a tvářit se, že se nestala. A zároveň ale i do té debaty vnést ten pohled novinářů, který se v té kritice opravdu úplně vytrácel. To znamená, co ti novináři vůbec dělají, proč se o ty věci zajímají. To si myslím, že je dost podstatné, respektive myslím si, že ta jejich role ve společnosti je podstatná. A tahle debata mě vlastně utvrdila v tom, že je důležité si o těch věcech povídat a dívat se na ně očima různých lidí ve společnosti. To znamená nejenom médií, ale i to, jak to na někoho dopadá, jak to kdo vnímá. Já jsem přemýšlel hodně celou tu dobu, jsou tam drobnosti, jsou tam samozřejmě věci, které člověk nedocení, možná mnohem větší empatie, kterou si z toho všeho odnášíme na základě dlouhých debat, když jsem mluvil o psycholozích, tak o těch debatách, o tom, jaké záběry zveřejňovat, jaké záběry naopak nezveřejňovat. Asi, ale ono je to samozřejmě technicky komplikované ve chvíli, kdy vysíláte opravdu první desítky minut, tak s některými fotografiemi pracovat tak, že například ty studenti na Římse, tam je jeden student, ten, který byl nejblíž, tak je otočený, že je identifikovatelný, tak s tím nějakým způsobem pracovat, dá tam nějaký rastr nebo něco podobného. A co mě teda zaujalo, je ta žlutá, která samozřejmě je výrazný grafický prvek, který od nás konkurence kopírovala. A jede to vlastně napříč televizním trhem a působí to jako něco, že opravdu se něco děje, už jsou z toho mím na různých sítích, jakože, no.
A tohle možná byla jedna z těch věcí, kdy vlastně my jsme se druhý den sešli potom v redakci a když jsme vlastně odbavili to dopolední vysílání, které vrcholilo, myslím, že to druhý den byla ta minuta ticha, tak jsme říkali, dobře, už to potomhle stáhneme. Tohle už bude konec a už půjdeme zpátky do modré i v rámci nějakého toho teď moderního psychologického slova uzdravování, že se vracíme do normálu. Jako myslím si, že to, co bylo z hlediska toho všeho těch emocí, které tady byly extrémně vlastně důležitý, bylo, že ty Vánoce přišly takhle brzo, protože myslím, že jinak by se celá ta společnost tomu utápěla strašně dlouho. A myslím si, že takhle najednou se každý zavřel do toho svého kokonu a nějakým způsobem měl čas si to zvládnout a zpracovat nějakým způsobem jinak. Takže možná ta práce a vlastně docenit ten dopad toho, co my tak tolik nevnímáme, protože ta žlutá je pro nás přirozená, ve chvíli, když se něco děje, tak prostě jdeme do žlutého modu. A možná přemýšlet nad tím, co to budí v těch lidech, co se to zase děje, jako co to zase na těch 24 mají. Díky moc. Diskutoval s námi pan Michal Kubal. Jiří Kubík. Pavel Švec, Matyáš Kaiser, a pan Martin Bartkovský. Ještě jednou vám moc všem děkujeme, že jste přišli za iniciativu Novináři novinářům a děkujeme také knihovně Václava Havla, která nám umožnila uspořádat diskuzi v těchto krásných prostorách. Ještě jednou díky moc a mějte hezký večer. Naschledanou.